Dobrý den, dámy a pánové. Já vás tady vítám na našem dalším pořadí, v pátém streamu. Ještě než začneme s dnešní přednáškou, tak mi dovolte jenom velmi stručně k příští přednášce, která proběhne v úterý 20. října, kdy tady s námi bude Ludmila Hamplová ze zdravotnického deníku a budeme se bavit o velmi aktuálním tématu, totiž dezinformacích v době pandemie COVID-19. No a příští pátek přednáška nebude, protože nějakou formou, tedy velmi pravděpodobně online formou, proběhne naše tradiční akce předávkování homeopatiky. No ale teďka už nebudu dále zdržovat a jsem rád, že tedy mohu uvést dnešní přednášku Jaroslava Kousala. Ti z vás, kdo následují delší dobu, tak Jaroslava Kousala znáte, protože u nás není poprvé. A dneska tedy jsme se dohodli na téma fyzikálních kosmických pohonů, nebo respektive tedy elektrických kosmických pohonů. Já děkuji Jardovi, že se uvolil přednášet i takhle online a dovolte, abych mu předal slovo. Takže dobré odpoledne. Já jsem, když jsme vybírali téma, tak jsme zkoušeli vymyslet, jaké téma bude adekvátně široké na to, aby se ještě dalo odpřednášet v nějakém rozumném čase. Takže z fyzikálních pohonů tady nebudou dneska zdaleka všechny. Navíc ty fyzikální pohony se, to téma jako takové se zvětšuje, takže bychom to ani nestihli. Takže dneska se budu soustředit speciálně na elektrické kosmické pohony, protože by jinak těch přednášek muselo být hned několik a i tohle bude takovým jako v zásadě už letem světem. Tak. Takže začneme od toho, od nějakého dělení kosmických pohonů. Prosím vás, tohle není nějaké jako, jak bych to řekl, oficiální dělení úplně některé ne. Tohle je spíš taková jako systematika podle principu a podle funkce. Když si je tak trochu rozdělíme, tak bude ten kurzor vidět. Tak, jo. Tak v podstatě můžeme ty pohony rozdělit na několik velkých kategorií. Jedna z nich jsou reaktivní pohony, nebo taky impulzní by se dali označit, protože jsou založené na předávání hybnosti. To je ten zákon akce a reakce, čili předávání impulzu. Další taková velká kategorie, ty jsou samozřejmě nejdůležitější. Nebudeme dneska vůbec mluvit o některých takzvaných teterech, které jsou mechanický. Malinko se zmíníme o teterech elektromagnetických a už vůbec nebudeme mluvit o nějakých výstřelových. A i v rámci těch kreativních pohonů se vlastně soustředíme jenom na jistou menší subkategorii, a to jsou v podstatě, to jsou právě ty elektrické pohony, takže ty budou, jak jsme se budeme dneska pohybovat někde asi tak tady. Jo? Tak. V podstatě ty kosmické pohony vlastně, čili budeme tam, zase už takhle tam budeme mít několik velkých kategorií, které si tak jako jednotlivě popíšeme. Tak, napřed, asi pro některý z vás to nebude vůbec nic novýho, pro některé možná trochu, tak je dobrý si uvědomit, co je vlastně ty základní parametry kosmického pohonu. Je to samozřejmě tah, to napadne asi každého,
Ale tak nějak trochu intuitivně by člověka napadla si teda, jako jaká je spotřeba paliva. No a to se dá, a ta souvisí přímo s tím, čemu se říká specifický impuls. A to souvisí úplně přímo s takzvanou výtokovou rychlostí. Když si představím teda reaktivní pohon jako takovou jako v takovém jako základní variantě, jako v podstatě objekt, který teda postupem času zahazuje ze své vlastní sám ze sebe z těch pohoných zahazuje pohonné látky a zahazuje nějakou výtokovou rychlostí vůči tomu tělesu. Ta výtoková rychlost, nebudeme teďka zacházet do detailů, ale dá se to poměrně jednoduše odvodit, že to, jaké rychlosti ten objekt, teďka, když nebudeme do toho započítat nějaké vnější síly, tu rychlost, které takový objekt dosáhne, je přímo měrná tomu specifickému impulzu, což se zároveň rovná té výtokové rychlosti. Tohle teda platí, pokud používáte SI jednotky, pokud napíšete místo toho ISP, toho specifického impulzu, rovnou výtokovou rychlost, tak se smhodnete i s anglosaskou notací. Ale důležité je, že v podstatě to, na který dosáhnete rychlosti, záleží jenom na tom, jak rychle toho zahazujete a kolik jste toho zahodili. Jo, porovnání to, co vám zbude, porovnání s tím, co jste měli. Jo, to znamená, tohle je ta původní hmotnost, tohle je ta koncová hmotnost po tom manévru. Tak, to znamená, a je tady teďka taková různá, kdo se trošku orientuje v matematických funkcích, zejména v téhle době se to hodí, tak víte, že logaritmus má v zásadě tenhle ten průběh. Hele, tady někde máte jedničku. Čili vy, když budete hodně pořád dávat vlastně do toho objektu větší podíl té startovní hmotnosti v podobě paliva, tak té rychlosti toho kýženého delta V vám už moc už vám moc nebude stoupat. Zatímco s tou výtokovou rychlostí, s tím specifickým impulzem, vám ta rychlost bude stoupat přímo úměrně. A to je v zásadě základní výhoda fyzikálních pohonů. Když se podíváme na to, kolik musí tvořit paliva pro daný požadovaný delta V, čili tu změnu rychlosti, v závislosti na specifickém impulzu, čili taky na ty výtokové rychlosti v metrech za sekundu. Tak, všimněte si, tady se bavíme v jednotkách až desítkách kilometrů za sekundu. Když se tam vyneseme, kolik co požadujeme, tak zhruba 9,5 km za sekundu potřebujeme se všemi ztrátami, na vynesení do výšky, odpor vzduchu a tedy řízení, pro start z povrchu země na nízkou oběžnou dráhu. Zhruba 2,5 km za sekundu nás stojí let z nízké oběžné dráhy třeba k měsíci, jako třeba letělo Apollo. A nějakých zhruba 350 metrů za sekundu, to je asi tak zásoba na orbitální manévrování, který má třeba Sojuz. S tím doletíte bez problému po vynesení na oběžnou dráhu ke kosmické stanici, zaparkujete u ní, odparkujete, zabrzdíte, koronáváte do atmosféry a ještě vám dost zbyde. Když se podíváte, jak jsou na tom kosmické pohony, tak třeba kombinace tekutý kyslík a kerosen nebo kyslík vodík, tak tam se pohybujeme někde od 3 a něco do 4,5 km za sekundu. Takže z toho je hnedka vidět, že pro ten Sojuz bude potřebovat zhruba 10% startovní hmotnosti, pro Apollo se budeme pohybovat zhruba okolo poloviny
hmotnost startovní hmotnosti v porovnání se s tím, co vynese na nízkou běžnou dráhu Země. No a když se chcete dostat ale takhle jako jednoduše ze zemského povrchu na oběžnou dráhu, tak vidíte, že v podstatě neberte tohoto úplně jako doslova, ale řekněme velmi obtížně realizovatelné, tak vidíte, že vám zbývá takovýhle malinký prostor manévrovací na realizaci takovéhle vlastně jednostupňové rakety. Proto se rakety dělají vícestupňové, protože zatím všechny pokusy udělat to jednostupňově selhaly. No, a když se podívat, samozřejmě, tak se to budí si uvědomit, že když bych měl, dejme tomu, 20 000 metrů za sekundu výtokovou rychlost, jo, tak se dostanu na nízkou oběžnou dráhu Země s něčím, co bude něco mezi 10 a 50% startovní hmotnosti, no, což by bylo super, to by bylo na tom byli jak letadla. Takže základní problém je, jak dosáhnout vysoké výtokové rychlosti. No, ono to totiž něco, proč to nejde, tak jednoduše, protože to něco stojí. Tohle klid můžete přeskočit, ale v podstatě jenom vysvětlím základní logiku. Síla je změna hybnosti. Ve změně hybnosti mám rychlost a hmotnostní tok. Ve výtokové rychlosti mám samozřejmě, kolik je to newtonů na hmotnostní tok. No a ve chvíli, kdy se vezmu, že výkon, který potřebuju, to je tam nějaká účinnost, tak je vlastně to, jakou kinetickou energii musím udělit těm spalinám, no tak tam najdu, ve skutečnosti v té kinetické energii tu hybnost a ještě výtokovou rychlost. To je ten specifický impuls. A teď, když měte, aniž jsme, to je teďka, není to tak podstatné, ale postřímte se jedné věci, aniž bychom předpokládali o tom, jaký typ pohonu to je, tak jsme teďka spojili výkon, Q a specifický impuls, potažmo tu výtokovou rychlost. To platí obecně, můžete to různě předkládávat, je to v podstatě tak, je to tak jako může, ale je tam bezpečně spojeno síla, čili tah, teda, přesně řečeno, tah toho motoru, výkon a výtoková rychlost. Jinými slovy, pokud máte omezený příkon toho zdroje, tak musíte si vybrat, jestli chcete vysoký specifický impuls, vysokou výtokovou rychlost, nebo vysoký tah. Jo, nemůžete mít obojí na jednou. A v tom je, jako leska bída fyzikálních pohonů totiž. Tak, fyzikální chemické pohony končí někde u těch, řekněme, 3,5 až 4,5 km za sekundu výtokové rychlosti. Jako 3,5 až 3,500 až 4,500 newton sekund na kilogram. Pokud používáte anglosaský zdroje, tak specifický impuls najdete ujený v sekundách, takže pak pro výtokovou rychlost to musíte vynásobit Gčkem, takže zhruba 10. Čili od těch zhruba 4000 newton sekund na kilogram, 4000 metrů za sekundu, nebo teda 400 sekund, začínají fyzikální pohony. Těch je spousta druhů. O některých z nich dneska mluvit budu, o některých ne, ale taková jako zase ten obrázek už asi někteří z vás znají poměrně dobře, ale stojí za to si ho stále připomínat. Mám výtokovou rychlost, mám tah, no takže dopočítám si, jak jsou na tom výkony. Čili není problém si to zobrazit. No a tadyhle mám hranici 1 watu, tady 1 kilowatu, tady 1 megawatu a tady 1 gigawatu. Jo? Všimněte si, že to můžete spočítat i třeba pro ty chemické pohony a přesně tyhle ty gigawaty, to jsou ty miliony koňských sil, které najdete uvedený u startu Saturnu 5. Jo? Takže tam prostě máte ty... Takže k tomu, abyste dosáhli, dejme tomu, stejného tahu při stejné výtokové rychlosti, tak byste tam skutečně museli do toho zadku v Saturnu 5 nacpat několik temelínů. A to je samozřejmě problém. Takhle výkonné energetické zdroje zatím ve smíru k dispozici nemáme, takže proto v té oblasti vysokých výtokových rychlostí a zároveň vysokých tahů není nic, tam prostě nevíme.
Nicméně pořád pro spoustu věcí ty malé tahy, vidíte, že tady se pohybujeme někde většinou pod Newton, jsou velmi zajímavé, protože ve spoustě případů máte dost času. Tak, ještě chvíli budu pokračovat v úvodu a v tom úvodu si řeknu taky něco málo, opravdu jenom tak encyklopedicky, úplně pár nejzákladnějších věcí o plazmatu. Tak, plazma je velmi široký pojem. Říká se, že to je čtvrté skupenství hmoty, prosím vás, tohoto nepoužívejte, to je definice hloupá a hlavně hrozně zavádějící. Hlavně nic neříká. Důležité je, že to je prostředí, ve kterém je dostatek volných nosičů náboje, které vykazuje kolektivní chování. To znamená, že tam máte, že na rozdíl od obyčejného plynu, kapaliny, konec konců i pevné látky, spolu je tam dost částic, které nereagují na sebe jenom při nějakém přímém kontaktu, to znamená, v podstatě, když se jim protnou elektronové obaly, nebo se dostanou velmi blízko, tak jako v každé normální látce, ale právě proto, že tam jsou elektrické a magnetické pole a samozřejmě každá ta částice si nějaká generuje, tak tam právě vznikají efekty, které vůbec v těch ostatních skupenstvích vůbec se nevyskytují. Všichni známe, víme, že asi v jádru Slunce, při pokusu o jaderné jagornou fúzi, ve sluneční větru, v polární záři, to všechno jsou druhy plazmatu a blesk, zářivka, elektrický oblouk, jiskra, to jsou takové typy plazmatu, které můžeme potkávat běžně. Říkáme tomu nízkoteplotní plazma, ačkoliv teda pokud se budeme bavit o elektronech, tak ty jsou tam ve skutečnosti na něčemu, co na teplotě, potažmo teda vnitřní energii, která odpovídá desítkám tisíc Kelvin. Takže to samozřejmě se týká, v tom je první takový problém plazmatu. V zářivce máte běžně elektrony o několika elektronvoltech, což je několik desítek tisíc stupňů. Přesto teda normální zářivka vám tak nějak jako nevybuchne, nespálí vám kuchyň a podobně. No tak to je proto, že ty jonty a ten neutrální plyn, kterého je tam ve skutečnosti úplně nejvíc, je v zásadě blízko pokojové teploty. Ty elektrony, obecně v plazmatu, v tom nízkoteplotním, ne v tom nějakém fúzním, tak ze všeho nejvíc je neutrálního plynu. Jo, správně by těch neutrálních, obyčejných kuliček mělo být ještě o několik nul víc. Tohle už je ve skutečnosti dost silně ionizovaný plazma. A pokud by měly hmotnosti odpovídat velikosti těch kuliček, tak elektrony, tady ty žlutý, byste tam ani neviděli, jak by byly malinké, protože samozřejmě elektron je asi 1840krát lehčí než proton, takže elektron je několik desítek tisíckrát lehčí než ať už neutrální atom nebo ion, ty jsou stejně těžké. To znamená, a v tom je například hnedka takové, já se na to budu dokýšit několikrát během té přednášky odvolávat. Takže vždycky říkám, pokud byste si měli o plazmatu zapamatovat jenom jednu jedinou věc, tak to je to, že jsou tam ty, tak dobře, možná dvě. Kromě toho, že jsou tam ty interakce na delší vzdálenosti, než jenom při nějaké přímé srážce, a spousta věcí je tam řízena tím, že elektrony jsou mnohonásobně lehčí než jonty. Jo, to dělá spoustu těch divných efektů plazmatu, které se bez toho špatně chápou. Samozřejmě krom toho tam jako to celé se děje v nějakým elektrickým magnetickém poli běžně, lítají tam fotony, jsou tam nějaký excitovaný atomy, radikály, pokud tam máte nějakou chemii, takže ten systém je vlastně velmi složitý. No, když smícháte za normálních okolností, řekněme, argon s vodíkem, tak se nestane vůbec nic. Pokud v tom zapálíte výboj, tak jenom výpis těch důležitějších fyzikálních reakcí a vlastně chemických, tak vám zabere několik stránek.
Jo, takže to se ještě vůbec, to už vůbec neřeší dynamiku toho prostředí. Tak. Z tohoto tenhle slide vypadá, že na něm hodně, ale v zásadě jsou z něho podstatné dvě věci. Pohyb nabitých částic, pokud těch je málo, to znamená, že ještě se moc neovlivňují navzájem. V některých případech aspoň základ těchto efektů v tomhle přiblížení, o tom můžeme uvažovat, těch pohonů, o kterých budu mluvit, takže se toho vyplatí vědět. Ale důležité je, že tam máte elektrickou složku a magnetickou složku té síly. Elektrická, ta prostě tady po směru elektrického pole, ta magnetická, nebo taky Lorentzova, jde kolmo na pohyb a pole. Takže výsledek je kolmý na obě. To vede k tomu, a teďka co si z toho odnést, zvede to k tomu, že nabité částice v zásadě pohybují velmi špatně napříč polem, jo, ale velmi snadno podél. Jo, čili ve směru příčném to pole ty částice uvádí do takového rotačního pohybu, čímž vlastně brání skrz to pole jít, ale podél toho pole to, ta částice může jít úplně svobodně. Jo, pardon. Podél toho pole, prostě ta částice, když byla těla takhle, tak si toho magnetického pole vůbec nevšimne. Zmíním se o jednom efektu, o kterém se ještě budu bavit, ale jenom až u halovských motorů. Teď se to velmi začne komplikovat, pokud ty pole nějak začnete křížit, kombinovat, pokud křížíte elektrické a magnetické pole, tak všechny částice, krom toho, že budou mít tendenci dělat ty kroužky okolo toho magnetického pole, tak ještě budou driftovat kolmo na směr magnetického i elektrického pole. Jsou to takové podivné cykloidy. Malinké pro elektrony, protože jsou lehké, a velké oblouky, tady to je samozřejmě ještě daleko to není v měřítku, velké, dlouhé oblouky pro jonty. Jo, čili to je další věc. Tím, že jsou právě, teď se přesně narazíme na to, jonty jsou těžké, elektrony lehké, elektrony se tam budou takhle mrcacit a jonty tam budou takové obrovské kivky. Tak. S tím souvisí ještě jeden efekt, který pro některé ty pohony bude důležitý. Zmíním se teď jenom o efektu magnetického zrcadla. Co se stane tehdy, když máte jednu cívku, druhou cívku, případně jenom jednu cívku a pak ty sločáry jdou někam tady takhle do pryč. Samozřejmě, když tam budeš za tou cívkou, se ty sločáry zase budou rozbíhat. Jo. Když tam spustím nějakou částici pod nějakým malým úhlem těm sločárám, tak ona samozřejmě bude mít tendenci obíhat okolo nich. Ale to už je tam potřeba trochu se podívat na nějaký zákon zachování energie a podobně, případně se toho zebrat podle sil, tak to, že se to pole rozbíhá a vlastně slábne směrem od té křívky, vede k tomu, že ta šroubovice, kterou ta částice opisuje, se rozevírá a v tomhle směru se zrychluje. Když tam budete mít jenom jednu tu sívku, a budete mít tam takovéhle rozbíhavé magnetické pole, tak částice, která tam bude dělat tu šroubovici, tak v podstatě tím bude v tomhle směru urychlována. Čili to je takzvaný princip magnetické trysky. No, pokud to zavřete z druhé strany druhou cívkou, tak udělá to magnetické zrcadlo. Zase je tam dobrý si uvědomit, pokud ta částice poletí úplně podél těch siločar, tak projde. Jo? Stejně tak tady, prostě, když sem pustíte částici, tak vůbec si nevšimne ničeho, zase projde. Jo? Prostě proletí tím zrcadlem. Tak. I tohle se budu odkazovat. Tak. Teď se konečně dostávám k těm elektrickým pohonům. Tak, obecně mají z těch důvodů toho té souvislosti mezi příkonem, tahem a výtokovou rychlostí. Malý tah při velkém příkonu, typicky jsou to nějaké zlomky newtonů, nějaké setiny, desetiny na kilowatt.
No, když si vezmete, že teda několik kilowatt je tak to, co má asi taková jako větší družice k dispozici, nebo nějaká sonda, tak vidíte, že se vlastně pohybujeme skutečně v těch zlomcích newtonů. To je prostě mizérie vzhledem k tomu, že i malé motorky na nějakých kosmických sondách nebo na družicích mají běžně stovky newtonů, kilonewtony. Jo, to abychom teda porovnávali aspoň trochu spravedlivě s tím, co se na tak stejně velkou družici vejde. Vysoký specifický impuls, čili výtokovou rychlost, a většinou jsou dost náročné na materiály a ještě spoustu věcí, řekneme si. Základní rozdělení v podstatě můžeme rozdělit podle principu na elektrotermální, kdy tu energii elektrickou měníme v teplo. Jo, čili prostě ohříváme pracovní látku. V tomhle směru se do jisté míry podobají těm klasickým motorům chemickým. U elektrostatických, nebo taky jontových, ten hlavní tah dělají jonty. A u elektromagnetických, tam to urychluje plazma, čili obě složky plazmatu současně, čili jonty a elektrony letí spolu. A důležité je, že tam je kombinace, nějaká kombinace efektu elektrického a magnetického pole. Z hlediska specifických impulzů jsou na tom zhruba podobně ty elektrostatické a elektromagnetické, trochu ty elektrotermální jsou na tom trochu slabší, ale vidíte, že v podstatě iony dosahují už specifických impulzů větších než u těch chemických pohonů. Takhle nějak by se tady zhruba rozkategorizovat existující nebo navržené elektrické pohony. Velká část z těch, které budu ukazovat, letěly do vesmíru minimálně experimentálně a některé prostě už se i běžně používají. Vím, co jsem chtěl přidat za jeden slide, nevadí, nechám si ho na jindy. U elektrických pohonů v podstatě těch elektrotermálních můžeme základní rozdělit na motory hnané čistě umyským ohřevem, motory s elektrickým obloukem, případně s nějakým jiným typem ohřevu. U těch elektrostatických tam je několik typů, z nich nejdůležitější jsou výškový a zlostným efektem, ovšem si něco řekneme. A u těch elektromagnetických těch je sice hodně, ale v zásadě ještě málo z nich nějak jako, řekněme, rutině létá, snad s výjimkou právě pulzních plazmových motorků. Tak, začneme od těch elektrotermálních, čili tam se podíváme teda na ty rezistočety, aržety a jiné typy ohřevu. V podstatě, jak můžete ohřát pracovní látku nějakým elektrickým způsobem, tak v podstatě samozřejmě omyským ohřevem, čili prostě za pomoci odporu. Můžete ohřát absorpcí elektromagnetických vln. Důležité je, že k tomu, aby to bylo elektrotermální pohon, tak ten plyn v té komoře se musí chovat pořád ještě jako tekutina. Čili toho plynu tam musí být dostatek, aby ta střední volná dráha částic byla výrazně menší, než je ta komora. To znamená, že vlastně pořád ohříváte kontinuum. To je taková poznámka. Nejjednodušším fyzikálním pohonem v podstatě jsou, pokud pomineme motorky na studený plyn, což jsou v podstatě taková jako šoukadla, byť teda velmi užitečná, protože jsou velmi spolehlivé a dlouhodobě spolehlivé. Tak rezistojet je to, v podstatě to, že vezmete to šoukadlo, kde prostě jenom pouštíte stlačený plyn a prohřejete ho nějakým topidlem. Toto topidlo prostě je taková jako plotínka. Může to být v podobě vnitřního ohřevu, vnějšího ohřevu, co si vzpomenete. Výhoda tohohle je, že na rozdíl od přeměny tepla v elektřinu, což je vždycky problém, tak přemění elektřinu v teplu umíme se 100% účinností. Vzhledem, když teda správně navrhnete ten tepelný výměník, tak většinu toho tepla odnese skutečně ta pracovní látka, čili mají velmi dobrou účinnost, okolo 80% tyhle rezistojety. A v zásadě taky můžou ohřívat skoro cokoliv, čili můžete tam ohřívat nějaký neutrální plyn, jako třeba dusík, můžete tím třeba i přihřívat
chemické pohony. Takže třeba pro jednosložkové motorky na hydrazin, které mají obvykle okolo 2500-700 Nm na kilogram, po 3000, tak to ještě můžete trochu zvednout a tím vlastně ve výsledku snížit spotřebu pohonných hmot. Také to nějak vypadá za chodu, vidíte, že to je velmi rozžavené. No proč? No protože se snažíte dosáhnout co nejvyšší možné teploty. Proč se vlastně snažíte dosáhnout co nejvyšší možné teploty? No protože molekuly plynu jsou tím rychlejší, čím jsou teplejší. No to je s odmocninou z teploty. Takže když zvýšíte teplotu, zvýšíte tím rychlost těch molekul. Samozřejmě tady pak ještě máte nějakou máte expanzi a urychlení v nějaké Lalově trysce, minimálně můžete mít, ale pořád, to, pořád ve chvíli, kdy zvýšíte teplotu těch, té pracovní látky předtím, než opustí ten pohon, tak tím zvednete výtokovou rychlost. Takhle nějak můžou vypadat nějaké reálné rezistožety. Tady máte variantu na inertní plyn, na xenon, tady máte celou sestavu i s nádržkou. Tohle je ten samotný resistojet. Vidíte zlomky newtonů, 10 až 100 mNewtonů. V podstatě asi jenom 500 Nm na kilogram, prostě má velmi málo. Naopak, když to uděláte zase trošku, než naopak třeba přichýváte ten hydrazinový thruster, čili prostě je to, vlastně pouštíte tam, kombinujete chemii a fyziku, tak specifický impuls je někde okolo 3000 Nm na kilogram při v podstatě podobném tahu, někde tady jsem tady měl, tak tady, jo, zhruba 0,3-0,2 Nm. A vidíte, že už tohle to ale vlastně to stojí. Už tady je už takhle malý motorek, jo, pro představu, že jo, ta délka této sestavy je zhruba 20 cm. Tak už takhle malý motorek žere asi 450-500 W. Takže už tohle není zadarmo. No, kdyby to byl jenom ten samotný hydrazinový thruster, tak v podstatě jenom ohříváte ten katalyzátor a to vás stojí rozhodně podstatně méně. Tak, druhým takovým, a ty rezistojety mimochodem teda jako létají jako občas jako orientační motorky na družicích. Případně je jako nějaké malé manévrovací motorky. Aržety. V češtině se ve starší literatuře, teda starší až staré, tomu někdy taky říká oblouková raketa. Jo, ARC je že oblouk, včetně elektrického oblouku, a v podstatě je to jestli jste někdy viděli plazmovou řezačku, kdy tak ta má velmi, velmi blízko k tím principem, k aržetům, protože to je tam vlastně tu pracovní látku, v případě plazmové řezačky je to prostě stlačený vzduch, zahříváte průchodem přes elektrický oblouk. U těch aržetů je to obvykle uděláno tak, že tam vlastně máte katodu, anodu, a mezi nimi hoří elektrický oblouk. A když to hoří, on hoří v proudícím plynu, takže a ten, který teda je tam vnášen, takže vlastně proudí takhle jako spirálově a vlastně tvoří takový jako, vlastně tím vlastně stabilizuje ten elektrický oblouk, zároveň ho trochu vyfukuje ven, zároveň ten plyn vlastně izoluje tu stěnu tohohle kanálu, v té katodě, aby se jí ten elektrický oblouk přímo nedotýkal, ale pořád většina toho plynu musí projít přímo skrz ten elektrický oblouk. Neprojde o všechen, takže využijete asi řekněme 40%, zhruba 40% té elektrické energie, kterou potřebujete na vytvoření toho oblouku. I tak potřebujete vysokoteplotní materiály, wolfram, thoriovaný wolfram a podobně. Výhoda oblouku je, že tam dosáhnete teplot okolo 10 000 Kelvin, nebo něco míň. Každopádně dosáhnete mnohem vyšších teplot, než jaké jsou dosažitelné teploty u jakékoliv pevné látky.
v zásadě pevné látky, a všechny se nám začnou bortit okolo 1000, maximálně 2000 Kelvin. V 3-6 tisících Kelvinech prostě se vám v zásadě všechno vypaří. Takže, ale právě tím, že vlastně už tady to izolujete tím plynem, tak můžete dosáhnout i teplot vyšších. V té chvíli máte vlastně v tom plynu obrovské množství energie, a když ho teda necháte expandovat, tak dosáhnete výtokových rychlostí běžně několik tisíc metrů za sekundu, 5 až 8 tisíc metrů za sekundu třeba. Podobně fungují tzv. Plazmatrony. Jestli jste někdy se potkali s plazmovými nástřiky, no tak to je zase podobný typ technologie, který se používá běžně na Zemi. Na Zemi se také vlastně velmi podobná zařízení používají ve velkém výkonu pro testování tepelných štítů kosmických lodí. Pro družice se to většinou dělá v trochu menší verzi. Tady máte resistojet, myslím, že na většině, na to koukáte na normálně velkém monitoru, tak to máte vlastně téměř jedna k jedné, zase tohle to je přibližně, odsaď sem je to zhruba přibližně 20 cm. Tady takhle máte, tady tohle je takový jako detail vlastně toho samotného, té hlavní části. Všimněte si vlastně celý ten výkon. V tomhle případě už se bavíme ne o 500 W, ale o výrazně vyšším výkonu, dokonce tady mám přímo někde napsaný, tak, ten Wolf Power, to bylo nějaký, to bylo okolo 2 kW. Tenhle ten výkon třeba v podstatě uvolňuje v tomhle prostoru. Jo, reálně to hrdlo třeba pro takhle výkonný thruster, zase zhruba 200 mN, se pohybuje okolo třeba 0,5 mm. Jo, čili vlastně v takhle malém prostoru vy uvolníte takhle velký výkon, takže se chvíli budete představit, že v tom je přesně ten technologický problém. Jo, takže je to poměrně už materiálově náročné, ale dá se to zvládnout. Tohle je už jako jeden třeba z oblíbených pohonů pro geostacionární družice, protože tam geostacionární družice kvůli různým, řekněme, nepravidelnostem v gravitačním poli, jak Země, tak ještě působení Slunce a Měsíce, tak by se vám časem z té polohy, kam na ně máte namířenou třeba anténu satelitní televize nebo nějaký komunikační kanál, prostě vám časem oddriftovala. Jo? Takže tohle, přesně pro tohle třeba například se ty agregaty krásně hodí, protože prostě potřebujete méně paliva na tu životnost té družice. Tak. Je také dobré zmínit, že v podstatě zatím nejsilnější elektrický pohon, který letěl do vesmíru, zatím teda, tak je právě Arcjet, vlastně více jak 20 lety letěl na sondě Argos 26 kW Arcjet dvounutnový, takže to už jako je přece jenom nějaký trochu tah aspoň, byť vlastně teda pořád zase porovnání s chemickými malý. Řekněme, že se dostává do těch téměř nejslabších chemických pohonů. Dohromady běžel ani asi 3/4 hodiny, možná ani ne. Ale právě, abyste nám družici normální velikosti utáhli 26 kW, tak ta družice byla vzloženě postavená jenom kvůli tomuhle testu, a místo nějakých solárních panelů, které by odpovídaly prostě na jim čtvrtině ISS, tak prostě byla napájená ani nezakonské z primárních článků, prostě z stříbrozinkové baterie. Tak, tady máte ten, tady je ten Arcjet běžící v NASA Ames, kde se právě testuje, myslím, jestli se nepletu tohle, myslím právě přímo test Pika X, čili ten, ta první generace materiálu pro loď Dragon, toho tepelné ochrany, což je vlastně
Takže tohle je vlastně vylepšená verze toho, co vymyslela NASA, a pak si to vymyslela, pak to vylepšila ještě jednou SpaceX a pak ještě už má další generaci. Tady vlastně máte tu plazmovou řezačku, což je v podstatě zase taková jako podzemní aplikace Arcjetu nebo příbuzné technologie. Tak, my se dostáváme do trošku zajímavějších elektrotermálních pohonů. Tam se bavíme o třeba o ohřevu plazmatu už ne elektrickým obloukem, ale nějakým zajímavějším způsobem, třeba vysokofrekvenčním ohřevem nebo mikrovlnným ohřevem. U toho vysokofrekvenčního ohřevu se dost často používá takzvaná helikální anténa. Vidíte, že tady vlastně jsou takovéhle jako kroužky propojené takovou dvojitou spirálou. Jo? Čili helixem, čili to helikální anténa. A tohle to je například koncept pohonu Wassimer. Čili Variable Specific Impulse Magnetoplasma Rocket. Čili ten princip je takový, vezmu plazma, které držím pomocí magnetického pole, v tomhle případě ideální, někdy to vychází teda se supervodivýma cívkama, čili silným magnetickým polem já dokážu udržet ty částice uprostřed, aniž by se dotýkaly stěn, a napřed, dvěma stupně ohřeju, dvěma anténami postupně, a na druhé chvíli, kdy to plazma je nejteplejší, tak ho vlastně pustím do magnetické trysky, přesně, tady mám poslední magnetickou trysku a vlastně nechám ho právě expandovat. Jo, ve ty části, co je skutečnost, dělají něco takovéhohle. Zase ve chvíli, kdy to magnetické pole vlastně tady jakoby zaškrtím, zesílím, no tak mi v té chvíli projdou jenom částice, které letí nejvíc podél těch siločár a zároveň jsou nejrychlejší. Což znamená, že vlastně vybírám jenom ty, které jsou nejrychlejší, mám největší specifický impuls, ale protože vybírám, tak mám menší tah. Když to tady trochu otevřu, tak naopak těch částí spustím víc, spustím i ty pomalejší, ale zase jich spustím víc. Čili zase snížím si, čili to je přesně ten jak se česky řekne, trade-off, prostě ta rovnováha mezi tím, jestli teda si vyberu pro stejný příkon tah nebo specifický impuls. Měl letět na ISS jako pro účely testů a vlastně i pro účely nějakých těch drobných boostů ISS, které jsou čas od času potřeba. No ale zatím se to nestalo a už se to asi ani nestane. Tak. Tady máme ještě jednou v trošku schematičtějším zobrazení. Já myslím, že pak asi ke konci podle toho právě, jak moc budu, to bude vycházet časově, tak pak budu ukazovat na konci nějaká třeba videa. Doufám, že přes ten přenos budou dostatečně plynula. Takže tohle je záběr z laboratoře, prostě skutečně jako vlastně v plné velikosti se to na Zemi testuje, prostě na Zemi to funguje. Dá se to dělat i v menším, například pokud máte mikrovlnku, tak možná i znáte takové ty zábavné experimenty, typu jak udělat plazma v běžné mikrovlnce a nechat, já nevím, zapálit plazma mezi dvěma kusy hrozna, nebo strašit tam žárovku a tak dál. Ne všechny teda ty experimenty jsou doporučeny, pokud chcete tu mikrovlnku ještě někdy používat. Ale mikrovlny mají některé speciální vlastnosti v tom, že už se tam silně projevuje to, že jsou to elektromagnetické vlny a můžete je prostě vést nějakými takzvanými vlnovody, jo? Vlnovody a rezonátory. Prostě něco, co už je srovnatelné s vlnou délkou toho záření mikrovlného. No a můžete docílit toho, že prostě místy se třeba ta elektromagnetická energie v té vlně soustředí natolik, že tam prostě zapálíte plazma, ohřejete nějaký průchozí materiál a necháte ho expandovat. Můžete to dělat i tím čistě vysokofrekvenčním ohřevem, v podstatě taková výbojka, vlastně taková jako průchozí vysokotlaká výbojka vlastně. Jo? Něco podobného teďka se začalo nabízet komerčně.
Momentu Space, teď tam snad měl jsem první nějaký úspěšný test nebo demonstrátor od něčeho, co chce nabízet jako takový orbitální tahač pro družice. Vigor, ta první verze nejslabší, jsem pojmenovali Vigoride. To je vlastně tohle. Takhle nějak vypadají teda vypadaly pozemní testy. Princip je zhruba takový, teda to je z nějaké trochu dřívější publikace těch autorů, kteří to následně pak začali dělat komerčně. Máte tam prostě mikrovlnný rezonátor, jo, čili prostě jako komůrka je spočítaná tak, aby tam prostě ty mikrovlny, které tam přivádíte, tou mikrovlnnou anténou, aby se soustředili před výstupem z té komory, čili když tam pouštíte plyn, a v tomhle případě je to vodní pára. Jo, čili vlastně zapalujete plazma ve vodní páře, kterou tím ohřejete na asi 8000 stupňů, čili z ní teda neuděláte už úplně jako vodní páru, ale uděláte z ní směs molekulárních, atomárních vodíků a kyslíku a do toho ještě z velké části zonizujete, čili je to taková, čili zásadně z toho uděláte takové jako už to uděláte plazma. A ty, byť teda oni ty parametry nedávají úplně moc najevo, tak se pohybujeme nějak okolo 7000 Nm sekund na kilogram a asi 50 milinutní, či asi 7000 Nm. Tak, tohleto teďka už jako třeba zase bude nabízeno jako nabízeno komerčně, jestli se to ujme, těžko říct, ale klidně by mohlo. Tak, tím se dostávám od těch motorů elektrotermálních k motorům elektrostatickým, jo, čili takhle jsme tam měli ty resistojety kombinované s chemickým pohonem, aržety, mikrovlny, vysokofrekvenční ohřev a expanze v magnetické trysce. Tak, teď se podíváme na ty elektrostatické. Teď začneme od výškových pohonů a následně půjdeme k motorům s halovým efektem a podíváme se pak i na některé takové jako speciálnější typy. Tak u elektrostatických pohonů ta základní hnací rovnice, tak jako u těch elektrostatických, tam nejpodstatnější byl ten ohmický ohřev nebo absorpce elektromagnetických vln v plazmatu, tak je v podstatě ta elektrická složka té Lorentzovy síly. Čili mám částici s nábojem, kterou umístím do elektrického pole, čímž ji urychlím, budu na ní působit silou, čímž ji urychlím a samozřejmě, když ji pak vypustím ven, no tak mám tu látku s nějakou výtokovou rychlostí, mám tah. Zajímavé je, že první úvahy se objevily už na začátku 20. století, byť teda vlastně nebyly to vlastně pohony jontové, ale elektronové. Zjistilo se velmi poměrně brzy, vlastně katodové paprsky je proud nějakých částeček, ale které musí být očividně velmi rychlé, i při poměrně malých napětích. Takže samozřejmě tohle vlastně je myšlenka už stará už vlastně 100 let. Ale ukázalo se, že mnohem lepší je urychlovat jonty. Čili já vlastně teda ten impuls jednost dávám hlavně kladným jontům, urychlených elektrostatickým polem, ale mám tam teďka jeden háček. Jo, já v látce mám jonty, dobře, řekněme, že tady mám samozřejmě nějaké neutrální částice, a ke každému jontu, my tady teďka, dejme tomu, že každému utrhnu jeden elektron, mám tady jeden utržený elektron. Když ty jonty začnu vyhazovat ven, tak ty elektrony tady budou zůstávat. No a ta celá věc se mi postupně bude nabíjet. To má za následek takovou jako nepříjemnou věc, že samozřejmě se mi tam začne objevovat nějaký potenciál, nějaké napětí. A navíc ty kladné jonty by se k tomu záporně nabíjejícímu se objektu začaly vracet zpátky. Čili já ty elektrony musím postupně
zvlášť zahazovat, abych tento částic neutralizoval. Jo, plazma funguje a drží pohromadě, pokud je kvazi neutrální. Čili to znamená, že aspoň jako v globále je tam pořád těch iontů toho kladného náboje stejně jako toho záporného, v podobě typicky těch elektronů. Může tam mít ty záporné ionty. Může tam mít ty záporné ionty. Jo, tím se to samozřejmě ještě jako zábavně komplikuje. Specifický impuls, výtoková rychlost je v desítkách kilometrů za sekundu, čili 10 000 sekund na kilogram. Obvykle se používají tak na orientaci a stabilizaci. Ukážeme si jak nějaké malé, tak i nějaké větší. A v podstatě zatím jsou to nejúspěšnější pohony s takovým specifickým impulzem. A začneme tím motorem iontovým s urychlovacím mřížkou. Tak, tohle je takové základní ideové schéma, jak vlastně tedy já se snažím, jakým způsobem můžu urychlit ty ionty. Mám tady komoru s plazmatem. To plazma tam většinou musím trošku přidržet, aby mi neutíkaly ty ionty ke stěnám, tam se to vlastně nevybíjelo, čili aby to plazma udržela někde v té komoře, tak stejně tam většinou tak jako tak mám nějaké přídavné slabší magnetické cívky nebo permanentní magnety dokonce. Musím to plazma něčím zapalovat, to se dělá mnoha různými způsoby, tím, že se nám cyklují elektrony, pouštím tam mikrovlny nebo vysokou frekvenci, stejně tak jako konec konců, že někdo z vás má možná doma výbojku obyčejnou, někdo má nějakou indukční výbojku, pořád to výsledku je trubice, v které je prostě nějaké nízkodeplotní plazma a ten luminofor svítí. Tak stejně tak vlastně to, co se děje na tom, řekněme, vstupu před té urychlovací části, tak tam se samozřejmě ty motory můžou velmi, velmi silně lišit. Minimálně k tomu, abyste ty ionty urychlili, tak potřebujete mřížky dvě. Jedna, která je ve styku s tím plazmatem, druhá, která ty ionty urychluje. Ještě byste měli dávat pozor teda na to, aby vlastně ta úplně nejvíc vnější mřížka byla na stejném napětí jako zbytek té družice. Jo, přesně zase z toho důvodu, aby vám ty ionty prostě krásně utíkaly pryč a nezačaly se tam někde jako obloukem prostě přitahovat zpátky k té družici, pak by nula od nuly pošla, tak by nebyl žádný. Čili v podstatě je to tak, že teda iont, když je v tom plazmatu, dokud je před tou mřížkou vlastně žádné pole nesítí, čili neopatrný iont vleze do díry v mřížce a když nakoukne někam za ní, tak se ocitne v tom elektrickém poli dvou mřížek, mezi kterými obvykle tak okolo 1000 voltů, to elektrické pole ho vezme a zahodí pryč. Takhle to zní jednoduše, reálně ty mřížky stejně bývají minimálně. Stejně bývají minimálně tři. Teď to má za to má několik důvodů, ale v zásadě to urychlení zhruba odpovídá ta rozdíl mezi tou hlavní a tou urychlovací mřížkou. Vidíte, že když to vezme trochu dopodrobná, tak už se i to schémátko jednoduché komplikuje. Ale tady prostě je trošku jako jiné nakresleno, ale vidíte právě vlastně to magnetické pole, které teda na těch okrajích toho plazmatu vlastně drží ty částice, aby se držely v takovém jako trichtýři směrem k těm mřížkám. A tady teda máme ještě zobrazený i ten neutralizátor, čili v podstatě, což je vlastně elektronové dělo. Do jisté míry se může podobat, co můžete představit, dneska už to teda vlastně nikomu moc neřekne asi, možná jenom starším ročníkům. Kdo pamatuje CRT obrazovky, CRT monitory, čili katodovou trubici, prostě ještě před LCDčkama, no tak ten elektronový svazek tam byl v zásadě tvořen v prvním představě podobným zařízením jako u těch iontových motorů. To by fungovalo teda tak jako u té obrazovky by to fungovalo jenom pro velmi slabonké motory. Reálně se tam prostě pouští plyn a je to takzvaná dutá katoda. Tak, má to několik háčků. Výtokovou rychlost pro danou molární hmotnost iontů, ty jsou prostě dané tím, co mám za iont, většinou jsou jednonásobně nabité, takže teď s tímhle taky nehnu.
tak je dané odmocněnou z urychlovacího napětí. To bohužel nemůžu zvyšovat do nekonečna, protože typicky, aby to fungovalo, tak samozřejmě musím to geometricky sesadit tak, aby ty dírky v těch mřížkách seděla jedna na druhé. Reálně to znamená, že ta vzdálenost mezi těmi mřížkami je někde okolo milimetru a pokud ten motor chci dělat větší, tak tam mám prostě 20, 30, 50 cm mřížky a ve chvíli, kdybych mezi nimi měl moc velké napětí, tak jenom elektrostaticky by se mi prostě ty plechy začaly k sobě přitahovat, začalo by se to deformovat, přestalo by to fungovat, přestala by fungovat ta jontová optika. Takže reálně se nechodí přes víc než nějaký 1-2 kV, typicky je to nějaký třeba 12, pardon, vypadlo mi teďka. Zhruba řekněme 12-13 V, třeba to je úplně typický. Tak, další věc, ty motory mají malý tah, mimo jiné proto, že když já začnu odčerpávat ty jonty, tadyhle mám, představte si, že tady teďka tohle je ta komora, jo, tady je zbytek té komory, jo, tady někde to plazma budím, takhle ho držím v tom trichtýři, a když já tady u těch urychlovacích mřížek ty jonty vlastně odčerpávám, tak v téhle oblasti plazmatu mi vlastně ty jonty začnou chybět. To znamená, že tam začnou převažovat elektrony. To znamená, že tam mám najednou prostorový náboj, není ho moc, ale stačí, je tam slabý záporný prostorový náboj. No a já vlastně ve chvíli, kdy tam těch jontů chybí tolik, že toho záporného potenciálu, ten záporný náboj vytvoří tak silné pole, že vlastně tady i tady na obě strany je vlastně to pole stejně silné, čímž pádem ten jon přestal urychlovat. Čili je tam jakýsi limit, který omezuje ten tah prakticky dosažitelný na pro reálně dosažitelné napětí na zhruba jednotky newtonů na čtvereční metr. Jo? Což víme taky třeba, že tam pak je to, řekněme, nějakých třeba 100 kW na čtvereční metr, taky když to přepočtete. Další problém je, že právě protože ten tah je malý, tak a já vlastně jsem mezi tím, kolik, doslova počtem těch jontů, které dokážu utáhnout za sekundu, tak se snažím z každého jontu dostat co největší tah. Ty jonty jsou tak rychlé, že mi vůbec netrápí to, že při stejném napětí je těžší jont pomalejší. Naopak, tady mi nechybí rychlost výtoková, chybí mi tah. Čili proto se používají na rozdíl od chemických pohonů, jo, kde výhodou je používat látky lehké, to znamená třeba vodík, jo, vodík kyslík. Tady se naopak používají látky těžké, takže nejobvyklejší je xenon. Byť teda z hlediska počtu vynesených jontových motorů, asi ho možná zanedlouho předběhne, ne, jestli už ho nepředběhl, krypton, protože ten používá SpaceX, protože je podstatně levnější a dostupnější. Tak. Celková účinnost je okolo 0,6, 0,7. Tak, problémy. Chceme dosáhnout velmi, velmi dlouhých dob chodu. Aby nám tak slabý tah k něčemu byl, no tak je potřeba, aby působil po velmi dlouhou dobu. Takže jsou to tisíce až 10 000 hodin. Jo, v podstatě se dostáváme někde někam téměř těch 100 000 hodinám některých typů. Co to omezuje? Omezuje to eroze té katody, čili toho generátoru těch elektronů, které vlastně neutralizují ten výstupní svazek, a také eroze té mřížky. Dobré se uvědomit, že co se stane, když ten jont, ne všechny jonty, krásně takhle hladce proletí tou soustavou mřížek, ale prostě se za času některý z nich té mřížky narazí. Vzhledem k tomu, že se bavíme o tisících elektronvolt, jo, to je zhruba 1 kiloelektronvolt, je to 1 kilovolt, je to urychlovací napětí, čili pro jont jednonásobně nabitý, máte energii 1 kiloelektronvolt. Vzhledem k tomu, že od desítek elektronvolt právě zhruba někam k tomu kiloelektronvoltu je zásadní efekt, který nastane, když vám jont téhle energie praští do pevné látky. Je taková jako
taková jako lavina, takový jako kulečník. K tomu, abyste utrhli jeden atom z látky, potřebujete jednotky elektronvolt, což znamená, že prostě i při té lavině prostě nějaká energie zbyde a nějaké atomy prostě uletí pryč. Takže vlastně ty jonty takhle postupně opravdu jako po atomech rozežírají ty mřížky a typicky tam časem prostě takhle prožerou takové jako dírky. A prostě tam mřížka, by se teda časem rozpadla, zůstala samozřejmě tohoto vám ovlivňuje, tady budou vznikat nějaká parazitní elektrická pole a už to po nějaké době přestane fungovat. Ale teda trvá to dlouho, jo? Trvá to ty tisíce hodin, když to uděláte dobře. Tak, těch paliv, no potažmo, tak, paliv nic nespalujete, pardon. Krasovních látek. I po vícero, jsem mluvil o kryptonu a xenonu. Jo. Na pozemní aplikace se běžně používá argon a v začátcích se používaly cézium a rtuť. Každé z nich mají některé výhody, některé nevýhody. Cézium se snadno ionizuje, čili nestrácíte energii vůbec na vytvoření toho plazmatu. Bohužel se je korozivní, rtuť zase všechno možná kontaminuje, dělá to různé amalgámy a podobně se spoustou látek. Se spoustou kovů. Xenon je super, ale je drahý. Krypton je tak někde mezi xenonem a argonem, protože argon je sice laciný, toho máte v podstatě hmotnostní procenta vzduchu, ale zase máte, už je ten atom menší, lehčí, takže máte malý tah. Ale běžně prostě většina těch jontových pohonů se na začátku testuje s argonem. Tak, tady máte některé z propagátorů jontových pohonů, jednak tady máme Ernsta Sturingera, spolupracovníka Wernera von Brauna, v jedné z verzí jejich Mars projektu, vlastně u toho planetoletu, tady vidíte ten takový jako klaster jontových motorů, už jako avizo, jako takový představený, je to teda hnaný jako výkonným zdrojem, je potřeba to obrovsky chladit. A tady máte Harouda Kaufmana, z jeho mládí, ten teda vlastně umřel relativně nedávno teprve, což je vlastně na té americké straně, řekněme, vynálezce jontového motoru z praktického hlediska. Jo, vlastně byl vlastně první, kdo to dotáhl do nějaké použitelné podoby. Do dneška taky se vlastně vlastně v zásadě tahle verze jontového motoru používá mimo jiné taky na některých pozemních aplikacích, takzvaný Kaufmann Ion Source, který kaufmanovský jontový zdroj se používá občas v průmyslu právě na jontové leptání. Jo, že skutečně ty jonty, které z toho urychlíte, tak vlastně necháte tím leptat nějaké povrchy. Loni jsem viděl krásné zařízení na doleptávání přesného tvaru zrcadel pro ten velmi velký dalekohled, který se teďka staví na té evropské observatoři v Jižní Americe. No, tak vlastně skutečně, abyste to dorovnali, jako, protože tam už poskytli se směrkem nevystačíte, no, tak se to prostě leptá ve vaku s vaskem jontů. Tady máte ten první družici, která s tím letěla, na suborbitálním, předsuborbitální test, následně orbitální. Už tady vidíte prostě krásně 48 000 Nm na kilogram. Skvělé. Jo, skoro 30 mW, 1500 W. To běžel jenom krátce, ale je to prostě první úspěšný jontový motor, to byl ten šluťový, cesiový nenaskočil. Já jsem jako, je to jako taková historické hlediska. Já jsem dokonce měl jednou častce s Haroldem Kaufmannem osobně setkat, takže to bylo takové jako pro mě velmi jako zajímavé setkání, protože to bylo trochu jako, se potkávám s Walterem Thielem nebo s někým takovým. Tak, Tensor 2, to byla ta orbitální verze, tak tam prostě už se, vidíte, že se bavíme teda, když se vrátím o kousek zpátky, 1964, 1970, jo, to jsou první experimenty s těmi mřížkovými pohony. Tady máme teda jeden motorek, jo, to je z jiného pohledu. První testy, že už v tom za 70 se ukázalo, že v podstatě on se dá dostat do těch tisíců hodin, což jako je dobré.
V laboratoři, prosím vás, se zkoušely i pohony obrovské. V podstatě, tady máte, to je z pozdních 60. let testovací motor na rtuť s příkonem 200 kW. Jo, tím zase nestačilo, aby nám ISS. O průměru 1,5 metru. Jo, jako, ale prostě samozřejmě z jasných důvodů nikdy ještě jako neletěl. Takhle výkonné zdroje v řádu 10 kW pro hnaní jontového motoru v podstatě budou až teď na té měsíční stanici Gateway, kde byl vybrán vlastně 50 kW jontový motor, který bych jsem taky mohl tam přidat obrázek, ale jiného typu. Dostaneme se k ním zanedlouho. Takhle jsou tohle to je xenonový obrázek. Tadyhle jsou dva motory. Z nich jeden, ten motor je Canstar, který následně, když se na ně podíváme, tady už je zabudovaný do sondy Deep Space One. Ten průměr je nějakých 30 cm. Nevím, jestli jsou tam teda vidět na tom přenosu, ale vlastně, když se podíváte pořádně, tak jednotlivé pixlíky, to jsou ty dírky v těch břízkách. Tady ho máme v chodu, jo, vidíte, že tam vlastně skrz tu břížku je tak trochu vidět. Tady je ten generátor toho plazmatu, ta katoda vnitřní, a tady máme ten neutralizátor, to je ta vlastně katoda to vnější. Letěla ta sonda v roce 1998, čili už taky je to před 20 let, ale důležité je, že to byla první sonda, která měla jontový motor jako hlavní pohon. Jo? A teďka, že, když se vezmete, že ta nafta navštívila kometu, a zapomněl jsem na kterou, tak při startovní hmotnosti 500 kg, z čehož jenom 70 kg bylo palivo, což není moc, dosáhla celkové změny rychlosti 5 km za sekundu. Jestli si pamatujete na začátku to srovnání, tak pro 5 km za sekundu s klasickým chemickým pohonem byste k těm, dobře, když tu tátu samotný palivo, těm, řekněme, 400 kg toho zbytku té sondy, museli ještě takových 800 kg přidat, místo 70 kg. Takže tady samozřejmě jasné, že to naprosto krásně vyplatilo. Ten motor běžel 16 000 hodin, jo? Když to podělíte s tím, tak vidíte, že se bavíme asi o 100 týdnech, čili v podstatě asi 2 roky. Jo? No ale když letíte po meziplanetárních přeletových drahách, kde máte přeletový čas půl roku, rok, dva, pět, no tak v té chvíli vás vlastně tohleto jinak moc netrápí. Hezké bude třeba případ sondy Hayabusa, která letěla k planetce Itokawa. Tady vlastně vidíte vlastně tu čtveřici jontových motorů na společném závěsu výkyvném. Je tady trochu vidět, vlastně vždycky, tadyhle je vlastně vždycky ten neutralizátor, tadyhle je komora, jo, vedle ní. Jsou tam vždycky 4 a tady to bylo zajímavé tím, jako vlastně ukázalo to jako jistou takovou jako variabilitu těch motorů. Ty motory postupně, protože to byla technologická sonda, vypovídaly poslušnost a na konci vlastně až na druhý pokus, když na poprvé se to odletové okno zmeškalo, ta sonda doletěla k zemi, protože se navedla k zemi s jednou funkční komorou a jedním funkčním neutralizátorem od jiného z té čtveřice motorků. Jo? Takže dokonce i takovýhle jako improvizovaný hack jako bylo možné zprovoznit a skutečně ta sonda jako s tím jako doletěla. Jo? Takže a ještě mezi tím teda používali jako orientační, protože ten xenon, když ho pustíte, tak ho můžete prostě použít jako obyčejnou plynovou trysku. Teď vlastně skončila mise sondy Dawn, která letěla konec Vesta a Ceresu, u obojího se vedla na oběžnou dráhu a to je mise, která už by vlastně s chemickým pohonem byla vlastně nemyslitelná. Jo, prostě taková série manévrů s chemickým pohonem prostě nejde udělat. Zajímavá věc, to byla třeba sonda GOCE, která létala v poměrně nízkých výškách nad zemí, v nějakých zhruba vlastně pod 300 kilometrů. Letěla myslím někam 250. No, vidíte, že tohle ta sonda je taková jako podlouhá, má tady takovéhle jako ploutvičky,
Vypadá jako aerodynamicky a ona vás, což teda jako u družice nedává smysl, ale zrovna u téhle družice to smysl dává, protože tam měřila vlastně nepravidelnosti v zemském gravitačním poli a pokud je chcete měřit dobře, tak musíte letět nízko. Takže skutečně ta sonda byla nastavená tak, aby vlastně letěla takhle jako válec nějaký s těma stabilizačníma poutvičkama, potaženýma pokrytýma výsledovými panelama, aby to k něčemu bylo. A na konci měla dva malé juntové motory, které vlastně kompenzovaly ten odpor atmosféry. Jo, samozřejmě to je tam nějakou dobu, ale i k tomuhle se ty juntové motory dají použít. Tak, jestli se pak tomu vrátíme. Tím se dostávám k... Vypadá to, že budu asi hodně dlouhý teda. Tak prosím moderátora, kdyby to vypadalo, že se to bude příliš, tak ať mě když tak zastaví. Tím se dostávám k druhému typu těch jontových pohonů elektrostatických, a to je jontový motor s halovým efektem. Na rozdíl od toho motoru s mřížkou, tak tady je velmi podstatně složitější si představit tu funkci. Tady totiž vlastně žádná mřížka není. A když to elektrické pole je generováno vlastně v plazmatu samotném. Proto jsem na začátku mluvil o tom pohybu částic z plazmatu a krátce jsem tam zmínil některé ty efekty. Tady vlastně máme ten obrázek vlastně takhle, tadyhle osa takhle postavená, tadyhle je postavená takhle. Co mají společného ty obrázky? Ty vždycky tímhle směrem jde magnetické pole. Jo? Tady to vlastně zvenku do středu. Tady mám jednu elektrodu. Jo, ve spod. Venku mám druhou elektrodu, teďka pro zjednodušení. Jo? Je symetrický. Čili pole elektrické mi jde takhle ven. Zahne to tady. Podstatné je, že tady mám přesně oblast, kde se mi ty pole kříží. Čili mám tady elektrické pole, magnetické pole. Už tam těch šipek moc, tak to se zmizím. Tak, a jak jsem tam připomínal na začátku, tak tam přesně nastává ten efekt, že ty části se mají tendenci driftovat ve směru, který je kolmý na elektrické i magnetické pole. To v tomhle případě znamená, že vlastně driftují takhle dokola. No, ve které části se driftují? No ty lehčí. Totiž, když to pole naladíte správným způsobem do sílu, tak dokáže už ohnout dostatečně malé vzdálenosti dráhu jontů, dráhu elektronů, ale právě nestačí, maximálně jako lehce přiohne, ale jako nepatrně pozmění dráhu jontů. Jo, čili vlastně jonty tímhle polem ještě proletí, elektrony se v něm zachytávají. A to je ten trik. Vy vlastně tím tady vytvoříte proud elektronů, které vám tady udělají takový jako virtuální drát. Jo, máte tady hromadu nosičů náboje, takže máte tu vlastně takhle zachycený v tom magnetickém a elektrickém poli vodič. Čímž pádem, no a když tady máte ale vodič, tak on má nějaký potenciál. Čili pokud tady venku máte druhou elektrodu, tak potom vůči tomu vodiči, virtuálnímu vlastně, nebo skutečnému, ale nehmotné, nebo nehmotné taky, ale není to jako kus drátu. Tak vůči němu, tak vlastně tady, potom vlastně tady máte to urychlující elektrické pole. Čili tomty, které vlastně proletí okolo tohohle, já to hodně zjednoduším, teda toho elektronového drátu, jo, tak vlastně to elektrické pole se vezme a zahodí pryč.
Má to některé háčky, které trošku snižují možnosti dosahování těch specifických impulzů tak vysokých, jako mají ty mřížkové. Na druhou stranu to některé věci trochu zjednodušuje. Tak, v podstatě je to zhruba tak, že teda, tady na to ještě máte, jak to asi vypadá, jako když to teda namodelujete. V podstatě, když se podíváte na ten kanál, tady takhle, teď tady někde, tadyhle prostě dole, je teda rotační osa toho obrázku, jo, takže to celý pokračuje ještě dolů. Tak napřed vy to plazma vytvoříte, tady se dělá ionizace, a to je vlastně tam vlastně visejí pak ty elektrony. A tadyhle tohle, kde se vám takhle, tady to jsou čáry odpovídající potenciálům, čili tady vám se mění nejrychleji, tady je ta urychlující oblast, jo, čili napřed plazma vytvořím a pak ty ionty urychlím. Protože to urychluji vůči něčemu pevně danému, tak samozřejmě, když tahám ionty, tak to ovlivňuje ty elektrony a td., čili já mám tam jednak mnohem horší směrovost. Jo, to znamená, že prostě ty ionty mi lítají jako v zásadě takovým obvykle. Čili tu část rychlosti, která jde do stran, tak já nevyužiju. Já využiju jen tu podélnou, jo, tu příčnou, tam je k ničemu. Navíc není tak jednoduchý do toho dostat jako tu energii efektivně, takže mají většinou o něco menší účinnost. Zase obvykle pracuji s xenonem, a teďka, ale protože tady mám zase energetické ionty, které kroz tomhle směru zase boukají do stěn toho kanálu, tak tam nastává zase stejným způsobem, byť na jiném místě, jako u těch mřížkových motorů, eroze těch stěn. A taky, protože to není přesně ten jako drát, který by tam jako někde byl pevně natažený. A právě přesně proto, že to plazma vykazuje to kolektivní chování, čili to znamená, když prostě někde kus náboje odeberu, tak tím vytvořím nějaký lokální náboj, to ovlivní zbytek toho plazmatu, takže pak tam vznikají takové jako různé druhy nestabilit. U té eroze tam zase po tisících hodin postupně opravdu jako dochází k makroskopické, jako, jo, tam postupně se ubíráte po desetinkách, na nějaký desetinkách milimetrů na každých x set hodin. Takže to je jedna z věcí, která samozřejmě životnost těch motorků omezuje. A když se podíváte, tohle jsou záběry z rychlokamery, tak ve skutečnosti ten ideální virtuální plazmový drát, jo, že já to nikdy nepoužívejte, prosím vás, to je teďka termín, který jsem si zavedl jenom pro účel této přednášky. Tak vlastně vidíte, že jako teda, že to není jenom nějaký, takže to není takový jako idealizovaný jako homogenní kroužek, ale prostě se tam takhle honí taková jako ionizační vlna, někdy v konce času víc najednou současně, kdy prostě tady vždycky na tom čele je silný elektrický pole, to ionizuje trochu víc. Tím zase vytváříte nerovnováhu náboje, která se pak přesune sem. A tak, jo, je to už jako poměrně složitý proces. Vidíte, že tady ta škála je v desítkách mikrosekund, což znamená, že potom ty motorky v zásadě šumí. Jo, v závislosti na tom, jaký tam máte výbojový proudy. Ten výbojový proud taky velmi silně kolísá. Jo, vidíte, že tady máte skutečně nulu, tady máte maximální proud, tohle je nějaký střední proud, alebo proti střednímu proudu to lítá plus minus více jak 50%. Jo? Čili tady je to v zásadě taková jako hrozně jako chrchlavá, šumivá věc, no ale v průměru to funguje dobře. Jo, čili prostě, takže jako například tyhle ty motorky tak dělají trochu elektromagnetický šum, což pro některé aplikace může vadit, většinou to nevadí. Jsou v zásadě ještě, i těch je vícero druhů. Ten tzv. Stationary plasma thruster, to je vlastně ten, který jsem ukazoval na začátku. To je vlastně ten, který má nevodivý kanál, anodu má hluboko v něm. Proti tomu jsou tzv. Anode layer thruster, který má anodu vysoko a kanál je vodivý. To jsou z hlediska výkonů jsou si dost podobné, má to některé výhody, některé nevýhody. Ten první letový test halovského motorku nastal v roce 72.
A ten zas naopak, to je naopak ta ruská škola, používá se na geostacionárních družicích, komunikačních družicích. Těch už taky letělo do vesmíru jako vlastně několik set. Mimo jiné, teďka teda, abych upravil za pravou míru, ten Krypton, pokud si má tu správně, který používá SpaceX, tak je myslím právě pro halovské motorky. Jo? To jsem tam uvedl v případě paliv, ale pro povolných látek, ale ty jsou prostě pro říčkové i halovské motory vlastně totožné. Mimochodem docela velmi úspěšný typ, speciálně, když bych se měl nějaký vypíchnout, tak je to typ SPT-100, který následně začala vlastně od Rusů v podstatě převzala a po nějakých jako snad jako nepatrných úpravách jako PPS-1350 začala nabízet francouzská SNECMA. Tady je SPT 140, což je vlastně zase jako trochu jeho větší bratříček, tak tohle je určený pro budoucí misi sondy Psyche například. Vidíte, že ten má poměrně, už může mít poměrně velký rozsah příkonů a tahů. Specifické impulzy, vidíte, jsou trochu slabší než u těch jontových, ale jen o kousek. Tak. Tak nějak to vypadá pak v chodu. Jo, zase, tady vlastně vidíte ten zářící, to je ten výbojový kanál a tadyhle to je ten jeden nebo druhý případ, který běží. To jsou ty neutralizátory. I s těmi motory se dělají jakési kusy. Dají se dělat v různých konfiguracích, například ty pole můžete úplně otočit, že to magnetické pole nepustíte radiálně, ale pustíte ho tak v takovémhle jako kyblíčku, pak zase elektrický pole pak jako jde takhle, když pádem se na ty pole skříží tady. Jo. Můžete dělat různé triky s tím, jak umístíte pohody toho magnetu, jestli umístíte takhle nebo takhle, aby vám vlastně ty jonty neutíkaly ke stěnám a tolik je neužírali. Tohle na tomhle už je taky obrovské množství odvedené práce. Já jsem tady zapomněl říct, ještě samozřejmě, že vy zapomněl tady dodat jeden typ motorků, ten vlastně byl teďka schválen jako hlavní pohon pro tu kosmickou stanici Gateway. Když si představíte tady ten jeden kanál, tak samozřejmě pokud tam dáte ještě další sadu magnetů s opačnou polaritou, tak máte další výbojový kanál. Jo, takhle, a takhle jich můžete ve sebe nastavit několik, takže teď už odzkoušený v laboratoři vlastně tříkanálový systém, kde právě což má tu výhodu, že můžete právě ještě ve větším rozsahu měnit tah a příkon na tah, aniž byste přicházeli o účinnost. A jestli si pamatuju správně, tak to má být, myslím, 50-kilowattová verze o maximální tahu asi 10 Nm, která by měla právě být jako ten hlavní dorovnávací, boostovací motor právě pro stanici Gateway. Tady je mimochodem ten TPS-1350, když se podíváte, tak je to prostě skutečně jako přímý následník toho SPT-100, který letěl právě v roce 2003 na sondě Smart One. Jo, tadyhle vlastně je ten samotný motorek. Já jsem letěla v měsíci, vidíte vlastně takovým jako postupným zvyšováním toho, vlastně manévry v perigeu se postupně zvyšovalo apogeum, až na konec měsíci. Jo. Zase celková delta V okolo 4 km za sekundu, to by se jinak v podstatě nedalo udělat. Zvláštní typ je různý. Můžete některé efekty právě zase ještě u těch které vedou právě k tomu ke ztrátám, jak těch jontů samotných, tak ke ztrátě jejich energie, tak ke styku s těmi hříškami. Tím, že hříšky nedáte ani dvě, ale tři, ale čtyři. Můžete ty jonty urychlovat nikoli v hříškou, ale právě v té helikální anténě, kde vytvoříte takzvanou elektrickou dvojvrstvu v plazmatu, což je ještě zase další, ještě složitější proces než třeba u toho halovského motoru, ale v podstatě vy tím můžete vytvořit takovou, jak bych řekl,
takový potenciálový schod, jo, kdy vlastně přímo u toho plazmatu uděláte vrstvičku, kde prostě se vytvoří potenciál, který urychluje jen ty pryčzní. Tadyhle jsem ještě přidal, to musím dát větší. Tohle je aktuální taková krabička pro CubeSaty, kterou například nabízí firma Bušek, těch motorů obecně vyrábí víc, možná nějaký jsme si tady už vlastně ukázali, aniž jsem to řekl. A tohle je taková, tady to je vlastně že, nějakých zhruba 10 cm krát 18 cm kostka, kdy teda máte tam malý jontový motor, odtahu asi jednoho milinewtonu, příkonu asi 50 až 80 W, a v podstatě CubeSat to do hmotnosti asi 14 kg může mít delta V přibližně až zhruba 2,5 km za sekundu. Což mimochodem, když například vypustíte CubeSat, to je takový velký kupsa, taková dvojkrabice od bod. Tak pokud ho například vypustíte jako podružný náklad, přídavný náklad k družici, která míří na geostacionární dráhu, čili na takovou tu dráhu přechodu k geostacionární, to je taková ta dráha, kdy od země geostacionární dráha, tak ta dráha přechodu k geostacionární vlastně, je vlastně takováhle. Jo. Ta družice vlastně potom teda na tomhle místě samozřejmě udělá ten urychlující záděr, aby se dostala na to geostacionární. Tak pokud současně s tím vypustíte malý CubeSat s tímhletím balíčkem, no tak můžete vlastně například, tak to je dostatečný k tomu, aby to 2,5 km za sekundu k tomu, abyste mohli dělat manévr, který vás nakonec dovede třeba k měsíci. Jo, takže to je taková docela zajímavá záležitost. Tak jsou tady nějaké speciální další typy. Vidíte, že těch pohonů je strašná spousta. Tohle jsou koloidní pohony. Ten princip je vlastně stejný jako u toho mřížkového. Zase malé výkony, malé tahy, ale rozdíl je ten, že vezmete kapalinu, umístíte ji do elektrického pole a v podstatě tím ji urychlíte tak, až se ten paprsek začne trhat. Když se začne trhat, tak vlastně těma tribolů vnitřním sedním, se ty částečky nabíjí. Takže máte tam malinkaté nabité částečky, no když máte malinkaté nabité částečky, tak máte něco, na co působí to samé elektrické pole, které ten paprsek roztrhalo, čili neurychlujete jonty, ale prostě takové jako nanokapičky. Mimochodem vlastně velmi podobná technologie, to je takzvaný elektrospray. Když do toho se používá i na zemi, jestli někdo z vás teď je to zrovna velmi aktuální, pokud někdo má takovou tu nanoroušku, jo, tak pravděpodobně je připravená technologií nějakého elektrosprayového zvlákňování, kdy vlastně do rozpouštědla přidáte nějaký polymer, rozpustíte ho něm, když tam vycháte správně, tak potom v těch kapičkách, ty kapičky jsou malinké, tak se začnou rychle vypařovat to rozpouštědlo, tím pádem tam vytvoříte takové jako vlákno toho polymeru, které pak sedne na ten nějaký substrát a vytvoří tam na něm tu netkanou textíli. Jo? Čili to je zase jako související aplikace, úplně pozemská, ale vlastně ve výsledku je to dojist, vlastně ten základní princip je velmi podobný. Pokud to použijete jako pohon, tak tohle je balíček vlastně čtyřech takovýchhle trustrů, takovýchto motorků pro misi LISA Pathfinder, čili prekurzoru, demonstrátoru pro misi toho budoucího kosmického interferometru, který má měřit nízkofrekvenční gravitační vlny. Mimo na jisté části toho těch vnitřních mechanismů, té druhé se budou podílet i lidi z ČR. Vidíte, velmi malinkaté, tady se nebavíme o milinewtonech, ale o mikronewtonech tahy. Což je tady ale není žádná nevýhoda, naopak. Tady právě pro tenhle účel, vzhledem k tomu, že vlastně ta družice má dělat to, že to samotné jádro té družice je nějaká ta interferometrická kostka, který lítá ten laserový paprsek a zbytek, která lítá ten laserový paprsek a zbytek té družice se jí vlastně nedotýká,
jenom kouká, kam se ta kostka pohnula, aby se tady detekovat ty gravitační vlivy, vlastně stíní před všemi negravitačními vlivy, ale aby samozřejmě, takže vlastně nechává tu kostku volně plout a tím pádem, když ta kostka teda někam prostě začne driftovat, no tak prostě ta celá ta družice samozřejmě prostě musí za ní. Jo? No ale to jsou velmi, velmi malé a pomalé změny, takže potřebujete velmi, velmi jemňoučký motorek, takže to je přesně třeba případ těch okoloidních motorů. Jejich konkurentem přímým jsou motorky s emisí polem, to může vypadat nějak takhle, stejně podobný balíček, zase vidíte nějaké mikronewtony, velmi, velmi vysoký specifický impuls. A tady je to vlastně, tady to je udělané tak, že máte materiál, který se snadno ionizuje, v tomto případě to cézium, o něm jsme mluvili právě o těch motorech, a vlastně máte tam volný povrch, to cézium je kapalné, ale dost zároveň dost tuhé, aby se vám teda nevypařil ve vákuu jen tak. A protože se znionizuje snadno, stačí, když ho umístíte do velmi silného elektrického pole, jo, čili máte tam takovouhle jako nějakou úzkou mezírku, jo, kde s vysokým napětím, už jenom to elektrické pole dokáže urvat, v případě cezia, urvat elektrony z atomu. A pokud urve ten elektron z atomu, tak tam zůstane nám elektron a jont. No a ta polarita je otočená tak, že tím pádem ten jont to pole vezme a zahodí zase. Jo? Zase musíte mít nějaký neutralizátor, nějaký generovaný elektron, když tady stačí třeba nějaký šavený vlákno. Tak, jo, vidíte, že se furt ten princip opakuje. Tak, ještě jsem furt neskončil s jontovými pohony, s elektrostatickými, nebojte, ty elektromagnetické bylo významně kratší. Jsou nějaké ještě další triky, které se v zásadě spíš zatím zkouší. Jsou některé látky, které generují ve velkém počtu, kromě kladných jontů, i záporné. Třeba i o tom i molekulární kyslík dělá jisté procento záporných jontů. Ale třeba takový SF6, ale dělá kladné i záporné jonty, a to teda jak SF, tak něco, že, tak fluorové. Čili máte tam vlastně takzvané bipolární plazma. Vy tam můžete udělat magnetickým polem takovou jakoby přepášku, přesně jak jsem si říkal, že vlastně to pole dokáže vlastně to, ty částice vlastně v tom příčném směru zastavit. A vy vlastně na střídačku taháte kladné jonty a záporné jonty. Čímž pádem vlastně se nemusíte starat o to vyrovnávání náboje, prostě jenom se musíte starat o to, abyste těch jontů kladných a záporných tak vždycky vytáhli dohromady stejně. Teoreticky to funguje dobře, prakticky to zatím neletělo. Mimochodem, ono teda nějak zapálit v tomhle není úplně jednoduché, to SF6 je totiž to, co se používá jako zhášecí plyn do transformátorů. Jo? Nebo a jiných transformátorů, stykačů, vysokoproudových třeba v elektrárnách. Mohu říkat ještě o složitějších principech, tady to se už ani nebudu moc jako pokoušet vysvětlit, asi nevím, jestli se mi to povede, zkusím to vzít velmi zkrátka. Teď jsme se pořád bavili o stejnosměrném plazmatu. Vy to plazma můžete budit střídavým polem, vysokofrekvenčním polem. Ve chvíli, kdy máte vysokofrekvenční pole, tak se vám díky tomu, že vám vždycky rychleji utíkají elektrony než jonty, ustaví jakási rovnováha mezi tím, jaké vlastně napětí má to plazma uvnitř a ta nejbližší elektroda. Ta rovnováha se ustaví tak, že právě protože ten střední proud je vlastně nulový, tak vlastně to pole brzdí elektrony a urychluje pryč jonty. A tím pádem teda vlastně jakoby nula od nuly pojde a všechno v pořádku. Má to tu výhodu, že vlastně tam máte vždycky krátký okamžik, kdy vám utíkají elektrony, a dlouhý okamžik, kdy taháte jonty. Jo, je to takzvané samopředpětí, které se tam vytvoří. Běžně se tohleto používá v nějakých vysokofrekvenčních výbojích, právě třeba i při tom jontovém leptání a podobně.
Tohle je taková krabička, kterou dělají Francouzi, nejsem si jistý, jestli už zatěla, ale tohle zase je tak jupsaťácká 10-centimetrová kostička, tady krásně vidíte, malinký jontový motor, tady je to jak malinký, tím bříškem můžete krásně spočítat, umístěný v takovém jako výkyvném závěsu, právě abyste mohli ho použít jak čistě jako k urychlování, tak teda i k manévrování. A ty výkony jsou na to, jak je to malinký motorek, vlastně velmi zajímavé. Nemusíte nutně používat plyny, můžete používat kapaliny. Na pomezí elektrospreje a jontového motoru jsou například motory s jontovými kapalinami. To jsou vlastně nejjednodušší jontová kapalina, kterou byste asi jako si mohli představit, je tavení na kuchyňské soli. Jo, prostě jsou tam jonty Na+, Cl-. Jo, ale je to vlastně normálně jako tekutina. Jsou látky chemicky složitější, které jsou kapalné, zase, které jsou pořád směsí dvou jontů, ale jsou kapalné za pokojové teploty. Má to tu výhodu, že tyhle kapaliny mají většinou velmi malou tenzi pár, čili se vlastně nevypařují ve váku. Takže můžete prostě mít takovou jako rezervoár s tou jontovou kapalinou, nad ní takový porézních hrotů. No a když to umístíte ty urychlovací mřížky, no tak zase můžete na střídačku tahat tu kladné a záporné jonty z té jontové kapaliny při velmi vysokých rychlostech, specifických impulzech a malinkatých tazích. Dá se to jako velmi, velmi jako zmenšit, jo? Tady máte nějakou minci. Dá se to dělat v různých verzích, tohle je verze taková jako mikromechanická, tohle je z verze, myslím MIT, tohle myslím Ecole Polytechnique, francouzská. Jo, čili těch jako taky, ty se vás za to jsou v zásadě motorky určení právě pro třeba pro malý družice, jako třeba kubsaty. Tak, s tím souvisí jedna taková zajímavá věc, a to jsou náporové jontové motory, v podstatě takzvaný air breathing ion engines, to je teďka velmi, velmi populární věc, údajně se o něco takového pokouší u nás. Každopádně má to ten základní princip je v tom, jako jsem mluvil o té auta druhé GOCE, která právě využívala ty motorky na kompenzaci toho atmosférického odporu v těch nízkých výškách, aby mohla dobře měřit gravitační pole, tak když to použijete třeba pro měření gravitačního pole nebo pro měření, pro nějaké snímkování Země, tak tím nižší bude ta oběžná dráha, tím lepší. No, teďka, když si spočítáte, že teda v zásadě na začátku tam máte nějak, že byste vzali prostě ten plyn, který tam v té běžce ještě je, nazbírali ho, urychlili ho v nějakým jontovým motoru, vyhodili ho ven, tak zjistíte, že k tomu, aby vám to vyšlo, i v případě, že by ta celá ta vstupní plocha té družice byla tvořená vlastně vstupem do toho motoru. V podstatě, aby vám to pokrylo ten odpor, tak ta výtoková rychlost musí být stejná v případě 100% účinnosti nebo větší, než je rychlost orbitální. Čili to znamená, že se bavíme skutečně o fyzikálních pohonech, protože 8 km za sekundu prostě z chemického pohonu nedostanete. A to je samozřejmě ten dolní limit. Tohle se pracuje, tohle je věc, která proběhla vlastně už před dvěma, možná třema lety médií. Tohle je motorek od firmy Citael, která to dělá jako projekt pro ESA. Tady máte takový, to je ten náporový sběrač. Tady máte mimochodem ten problém, že vy se musíte snažit dostat dovnitř tak, aby se vám tam nevyfackovala zase v zápětí ven molekuly, které jsou vlastně vůči vám v těch rychlostích, v těch 8 km za sekundu. Jo, čili vy se musíte tady snažit nějakým způsobem pasivně zaustit tak, aby se zbrzdili natolik, aby už vám tam neuletěli ven a zároveň, aby to prostředí bylo dost husté, abyste v něm už pak mohli zapálit to plazma toho jontového motoru. No, tady poznáváte teďka halovský motorek.
To se na to se na to, na to tam tápu, že ještě takový trik, že tady máte ještě jako předkomůrku se skříženým, takým jako takým podivným skříženým magnetickým polem. To bych teďka nerozebíral. Těch principů, ale jenom tím chci říct, že tohle, že vlastně tohle bylo vyzkoušeno zatím s menší účinností, respektive pořád ještě v té době, no, když jsme byli venku, tak zatím ještě nikdo nedemonstroval tah, který by dokázal, jo, zatím tohle bylo laboratorní testováno s tím, že proti tomu házeli výstup z jiného jontového motoru, tak zatím ještě nikdo nedemonstroval, pokud vím, že by tím opravdu dokázal ten odpor tím tahem vyrovnat. No, takže tohle, tam je to samozřejmě složité, protože nepracujete s optimálním palivem, s optimální pracovní látkou, pracujete s kyslíkem a dusíkem. No, tam spoustu, ztratíte energie na samotnou ionizaci toho prostředí a ty molekuly jsou vlastně lehké. No, takže tam je problém, no, ten tah to vyvinout je poměrně obtížné. Tak, stále ještě mi nám zbývají motorky elektromagnetické. Ty vezmu relativně zkrátka, byť ten na tom obrázku mají velkou plochu, protože ty létají do vesmíru v podstatě jenom jednoho druhu. Tam hodně se uplatňuje ta magnetická složka té Lorentzovy síly a elektromagnetická indukce, čili v podstatě generování elektrického pole změnou, ideálně rychlou změnou magnetického pole. Ten první případ jsou ablativní půzní plazmové motorky. V podstatě vezme tam ten základní princip je obvykle takový, že vezmete tyčinku pevného paliva, docela oblíbený je teflon, v podstatě téměř vždy. Nad ním prošlehnete výboj o vysokém proudu. Jo, je tam v zásadě nějaký jako rychlý výbojový obvod, nějaký zapalovací obvod, ale většinou takové buď nějaké růžkové elektrody nebo nějaké kruhové elektrody. Důležité je, že v podstatě ten velký proud vytvoří samozřejmě, protože to je tekoucí proud, vytvoří magnetické pole, čili prostě vy tam v podstatě tam vytvoříte silné magnetické pole. Magnetické pole, protože ten proud samozřejmě teče někudy, má tendenci to sám sebe vlastně rozpínat. Na těch růžkových elektrodách nemůže, ale to plazma urychlit může. Když přišpání to plazma, se vlastně samo sebe vyhodí ven, jako po takových jako kolejnicích. Na chvílku tam tečou prostě klidně i kiloampéry. V výsledku to hodí nějaké, řekněme, dejme tomu 10 km za sekundu. Jsou to kratinké půzy v mikrosekundách, které opakujete třeba jednou za sekundu. Od, řekněme, jednotek wattů, tohle je bušek VMP 220, myslím, že má 3 watty, po nějaké desítky wattů. Střední tak je mrňavý, účinnost není moc velká, ale má to jednu zásadní výhodu. Je to spolehlivé. Ten jeden bit, ta jednotka tahu, ten jeden puls, je velmi malinký, takže můžete tu práci tomu druhu velmi dobře dávkovat, což se výborně hodí třeba pro přesnou orientaci nebo stabilizaci družic. A další výhoda, vemte si, že tady vlastně nemáte žádný rozvod pohonných látek. Prostě tohleto je ta pohonná látka. Čili vy vlastně v podstatě místa byste měli skrz družici namotaný systém od nějaké nádrže, teďka ke každé sadě motorků prostě nějakou pohonnou látku, tady máte motorek, a teď se s tím musíte nějak poprat, že to sedí prostě uvnitř družice, někdy to tam musíte vést, a teď vám to překáží, a teda, musíte se starat o teplotu, rozvodu, a tak dál, tady nemusíte. Prostě jenom to, v zásadě to jenom připojíte k tomu elektrickému zdroji. Většinou ten půzeční obvod je součástí celého toho balíčku. Je to vlastně záležitost už poměrně stará. Do vesmíru letěl například už na sondě zond 2,
což vlastně byla, že to byla sonda k měsíci, 60. roky vlastně ještě jako takový jako prekurzor, tehdy ještě plánovaný ruský cesty na měsíc. V podstatě už tehdy jako naprosto krásný parametry, fungovalo to výborně. Výborně se to osvědčilo právě pro orientaci a stabilizaci. Jo? Vidíte, že už tak, i takhle malinký motorek, jo, tady má to tady to měřítko, jo, tak tam skutečně tečou velmi vysoký proudy, ale průměrný výkon je velmi přijatelný. Jo? Tady ten tah teda byl trochu větší. Tak. Tohle to je zase pro znovu takový, jako, taková sestava takových jako dvou motorků proti sobě, které vlastně sdílí jednu pohonnou látku. Jo? To můžou sdílet v principu. A umístíte je jako, umístíte to, připíchnete na tu družici a napálíte to. Má to teda jistou samozřejmě jako nevýhodu, pracujete tam s velkýma proudama, s velkýma proudovými pulzy, takže zase to třeba generuje například rušivý elektromagnetický šum. Jo. Dalším takovým zajímavým typem jsou magneto. A tyhle ty motorky ale jako lítají do vesmíru a jejich už vlastně taky použité jich poměrně hodně. Jo, jako to je v zásadě jeden z takových už jako běžných typů elektrických pohonů. Tohle to se nedá říct o magnetoplazmadynamických pohonech. Možná to není tak známé tohle slovo jako magnetohydrodynamika, ale v zásadě jde o to, že vy se k tomu plazmatu chováte jako k vodivé tekutině. Je to taky obvykle pulzní vlastně záležitost, všechny tyhle ty magnetoplazmadynamické pohony. Například to můžete udělat tak, že vlastně zapálíte plazma a urychlíte se s velkými proudy, jo, tečou tam velké proudy, a v podstatě podobně jako v těch pulzních pohonných motorcích, to pole, to plazma, jeho vlastním magnetickým polem, který ono samo tím proudem uvnitř toho plazmatu vytváří, ho vlastně urychlíte a vyhodíte ven z toho motorku. V principu se dá dosáhnout velmi vysokých specifických impulzů. Klidně by to mohlo jít do desítek tisíc newtonů sekund na kilogram, možná i víc. Ale za cenu velkých příkonů, v podstatě čím větší výkon, tím to funguje líp. Opravdu dobře to funguje až tak jako třeba jako v megawattech. Na druhou stranu, v porovnání s těmi jontovými motory, třeba mřížkovými, když se bavíme o jednotkách newtonů na metr čtvereční, tak tady se můžeme dostat možná i k jednomu newtonu na centimetr čtvereční. Jo? Čili ty motorky by mohly být v principu velmi kompaktní. Jenže tam se přesně dostáváme do toho samého problému, jako byl u těch arvižetů. Uvolňujete obrovský výkon v malém prostoru. Jo? Čili ten zásadní problém je zase životnost. Jo? Nejvýkonnější, který zatím letěl do vesmíru, byl 1 kW, vlastně nám testovali to na misi ST-72, to byl malý magnetoplazmodynamický motorek. Jestli se na to myslíme japonské výroby. Takže jako ten septihat, ty se skutečně dělají běžně v laboratořích, pracuje se na tom, jich spousta, tady vidíte jo, nějaký verzi od NASA, tohle je ten Apex, tadyhle vlastně tady na tomhletom, to je to, co by našel ten raketoplán, tak tohle je ten malinký magnetoplazmodynamický motor. Můžete se spolehat jenom na ten proud, který dělá plazma, můžete tam přidávat magnetický pole ještě zvenku, to se hodí právě třeba pro ty motorky za nižší výkonů. EF sám o sobě je velmi jako zase takový jako divoký, nestabilní, prostě to plazma si dělá tak trochu to chce, tohle je takový jako záběr ze simulace, co to plazma prostě jako třeba během toho pulzu dělá, prostě je to tam tak se různě jako vykroutí, než vypadne ven. Takže není jednoduché to navrhnout právě tak, aby to fungovalo dlouhodobě, stabilně, i když třeba jsou vymyšlené verze se zajímavými typy paliv, třeba na litium, prostě splíníte trochu pevného litia, takže by zase bylo třeba tam v tom to hoří pěkně, v tom by to by zase mělo třeba tu výhodu, že vlastně nemusíte se starat o nějaké nádrže na tekuté pohonné látky a podobně. Pardon, zase jsem je teďka. Omlouvám se. Můžete dělat i tohoto byly ty motory, které teda používají tu zásadní Lorentzovou sílu.
Máte tohoto, z tohoto je pohon, který kombinuje tohle a tu elektromagnetickou indukci. Takže je takzvaný půzní induktivní pohon. Tenhle ten je takový velmi, velmi ilustrativní. Doufám, že je to na tom přenosu vidět. Ale v podstatě tady vidíte takovou sérii dvou, jedny jsou takhle točené, dvou vlastně mříže přes sebe, druhé jsou takhle točené. Jo. Vlastně dvou sérií cívek. Pustíte do toho kratinký silný puls, což ale znamená, a zároveň, tady tohoto je vlastně takový jako klobouček, který slouží tomu, že vlastně spodněji čouknete trochu plynu. Když to se synchronizujete s tím pulzem, tak měnící se magnetické pole, vytvoří se měnící se elektrické pole, a když je ten puls dost silný, vytvoříte dost silné pole na to, abyste vlastně na krátký okamžik tam vytvořili tak silné elektrické pole, že v něm zapálíte plazma, ale zároveň tím silným pulzem rovnou urychlíte pryč. Tohle se významně lépe než ty magnetoplazmodynamické pohony zmenšuje do rozumnějších příkonů. Může to být třeba takováhle jako plakatá verze, může to ale také třeba i takhle jako zavřít do podoby takového vlastně takového konusu. Jo? To je tenhle případ, takhle vypadá to magnetické pole vevnitř, takhle to nějak vypadá, když to běží teda v laboratoři, ale zatím se teda jako moc neuplatnili. Zajímavá věc, někdy i vlastně zdánlivě jednoduché experimenty můžou být velmi zajímavé. Tohle vychází z techniky, která používá, je to jedna z technik vytváření tenkých vrstev. Vezmete katodu z materiálu, z nějakého kovu, a zaženete velmi krátký, velmi intenzivní puls o velkém proudu. Jo? Podobně jako u těch půzních plazmových motorků s tím teflonem, v podstatě vy tady vlastně splníte vždycky kus toho materiálu a rovnou ho ten samý puls vlastně urychlí směrem pryč. Ukázalo se, že při použití zejména jako šikovných plynů, jako je třeba hliník nebo hořčík, je možné dosáhnout až přes 100 km za sekundu výtokové rychlosti. Jo? Tohle, pokud vím, zatím asi jako prakticky, jako minimálně teda jako v rámci laboratoře, snad s výjimkou toho Vasimru, jedna z rekordních výtokových rychlostí. Tohle se očividně nestalo. Ten motor, jak už mě původně byl plánovaný, že taky bude testován na ISS. Uvidíme. Vyrobili to právě, byl to vlastně takový vedlejší výzkum u právě tvorby tenkých vrstev v Austrálii. Takže někdy to taky najdete pod názvem toho doktoranda, který se tím zabývá. Teď to vlastně na tom vyvíjí teda nějaký startup jako Neumann Drive. Tady vlastně vidíte tu použitou katodu, s tím vlastně opravdu vidíte vlastně ablaci těmi pulzy. Mimochodem, proč tady zdůrazňuju ten vykřičník u těch hliníků a horčíků? No, protože samozřejmě jedna z věcí, kterou i tenhle motor má prostě nějakou spotřebu pohonné látky. A další věc, která samozřejmě úplně související zdánlivě, je problém kosmické tříště. Čili teď nám lítá okolo Země spousta nepotřebného smetí, které má ale z velké části konstrukci třeba z hliníku, potažmo z duralu. Čímž pádem v podstatě vám tam létá spousta potenciálně spotřebovatelné pohonné látky, které už tam nemusíte vynášet, ale už tam prostě je. Takže to je zatím to spíš taková jako perlička, ale je dobré o tom vědět. Tak. A protože konec konců se stejně blíží 2 hodiny, což, jak jsem pochopil, je takový rozumný limit, abych se vešel ještě, tak mi to krásně vychází na poslední poznámky o elektrických pohonech, o kterých tady mluvit budu. Ještě před přednáškou jsem dostal jeden dotaz na magnetické plachetnice, tomu se když tak můžeme věnovat potom. Plachetnice jako takové už se mi sem fakt nevešly. Ale co se mi sem ještě vejde? Tak se myslím, vejde, protože to jsou v zásadě takové orbitální elektromotory.
Tak krátkou zmínku o elektromagnetických tetherech. Okolo země je magnetické pole. To magnetické pole tam drží nabité částice, já jich teď tak nějaký tak nasázím. A tím pádem tam mám slabě ionizované prostředí. Jo? No, vlastně poměrně dost v některých místech. Což znamená, že prostředí je mírně vodivé v principu. Co já můžu udělat? Družice, vypustím drát. Družice, jeden konec, na tom druhém konci, teďka zapomenete na ten název, dělám druhou elektrodu. Když si půjší, budu pouštět proud. Jak to udělám? Jo, mám jenom jeden drát. No, právě proto, že to prostředí je mírně ionizované, tak ten proud mi bude uzavřen právě tím kosmickým prostředím. Takže v té chvíli vytvořím proudovou smyčku. No, a mám proudovou smyčku v magnetickém poli. Co dělá proudová smyčka v magnetickém poli? Podle toho, jaká je orientace toho drátu a pole, ale pokud je správná, tak mi vytváří sílu. Pokud mám sílu, mám tah. Vypadá to krásně, má to několik háčků. Například to prostředí je poměrně řídké, čili nestačí mi tam jenom pověsit volný konec drátu, nějaký prostě samcour odizolovaný, ale většinou musím vlastně tu kontaktní plochu nějak jako virtuálně zvětšit, což je jednodušší tak, že tam vytvořím nějaké slabé plazma, nebo tam střílím elektrony, abych vlastně si jakoby tu formální kontaktní plochu s tím kosmickým prostředím okolo zvětšil, jo, aby mi tam mohly takhle téct nějaké rozumnější proudy. V té chvíli mimochodem můžu dělat dvě věci. Můžu to použít buď právě jako takhle ten motor, nebo naopak, pokud naopak ten drát tam nechám pasivně viset a tady budu mít nějaký spotřebič, jsem jakési žárovku, tak já vlastně spotřebovávám proud, který beru samozřejmě na úkor mojí orbitální rychlosti. Čili vlastně je to takové orbitální dynamo. Není to úplně jako nesmysl a stále se o to někdo pokouší. První takový test proběhl vlastně v druhé půlce 90. let. Tohle je takový ideový obrázek experimentu, který proběhl na raketoplánu. Ten se teda dělal dvakrát. Tam to bylo zaměřené právě jako to orbitální dynamo. Fungovalo to tak jako částečně. Naměřily se vlastně větší proudy, menší napětí, než se čekalo. To neslo některé problémy, třeba jako když ten drát začal přehřívat, velké proudy, jo. Takže očividně je velmi obtížné jako to napočítat dobře. Další experiment měl být na HTV6 nedávno, experiment Kite. Tohle je vlastně ten samotný plazmový kontaktor, tady to jsou takové jako malinkaté emitory elektronů, které právě fungují, které právě jako vlastně dělají ten kontakt s tím okolním plazmatem. A právě mělo se to testovat vlastně jako naopak, skutečně teďka ten elektromagnetický tetr jako pohonný, byť teda vlastně v tom případě brzdící. Jo, protože samozřejmě, čemu se to dalo použít? No prostě na každé družice, kterou chcete snést, tak prostě máte pořád nějaké solární panely. Takže zdroj energie máte. Ten vás v zásadě nestojí žádnou hmotnost navíc. Ale pokud chcete zařídit nějaké stažení, zejména těch velkých kusů, které mají možnost vytvořit největší zátěž, největší množství kosmické tříště, tak potřebujete nějaký pohonný systém, potřebujete jeho samotný a potřebujete samozřejmě tu pohonnou látku. Tady vlastně tu pohonnou látku nepotřebujete. Jo, tady prostě, tady vám stačí jenom ta elektrická energie. Takže tohle by samozřejmě mohlo být zásadně takový malinkatý balíček, který připíchnete na energetický systém té družice a prostě on vám jim na konci jejich životnosti postupně stáhne do atmosféry.
Mimochodem, zrovna v noci na dnešek hrozila údajně asi původně asi 10% pravděpodobností srážka dvou druhů, co jsou takové hmotnosti asi 3 tun, jo? Takže tohle to vůbec není jako zanedbatelný problém. Tak, já myslím, že jsem vyčerpal jak čas, nechtěl jsem říct i vás, ale protože vás nevidím, tak to můžeme předpokládat. Takže já myslím, že tím můžem tohleto téma uzavřít a já vám děkuji za pozornost. Tak, poprosím moderátora, jestli teda jsou nějaké dotazy, tak jsem já, s nimi. Já děkuji za krásnou přednášku. Ten přenos je trošku opožděný oproti tomu, co vidíme my dva, takže zatím dotazy nejsou, tak já poprosím, jestli bys možná se věnoval tomu dotazu, co přišel před přednáškou ještě chvíli. Já to teda... ten se týká tohoto projektu, já to tady odtahnu. Tak. Jestli se mi to vůbec zobrazí korektně. Jo. No, tak napůl. Jde v podstatě o magnetickou plachetnici. Tohle je věc samou sobě na delší přednášku, ale já to zkusím vzít jako velmi zkrátka. No, to tady se mi asi nepovede, nenačítá se mi ten to prezent, ten to video, ale no, našetlo se až teď. Tak. Takže to je bohužel ani moc o tom principu řečeno, tohle je nějaký experiment v laboratoři. Tohle je ten samotný experiment. Princip. Já jsem musím vidět jasně před přednášku, takže neručím za to, že jsem to stihl jako tak rychle absorbovat, jestli se skutečně bavíme o tom samém, ale tak, a já tady pustím jednu prezentaci jinou. Velmi, velmi, velmi stručně. Protože tam mám obrázky, které se k tomu vážou. V podstatě jde o to, když to než mi to načte, tak kosmické plachetnice jsou v zásadě dvojího druhu podle toho, co používají jako ten zdroj tahu. Obvyklejší minimálně jako i z hlediska toho, jako že už letěli a testují se, tak jsou plachetnice solární, jo? Čili prostě plachetnice pracující se světlem, prostě, který odráží fotony a to vytváří vlastně ten, tu sílu, ten tah, který používají. Další možností ovšem je, byť ta síla je nečekaně asi tisíckrát slabší, využít tlak slunečního větru. Což znamená, že vlastně využívám ty, tak já to tady obrazím, aspoň jako velmi krátce, využívám vlastně nabité částice, které létají vlastně ze slunce teď samozřejmě by se taky dali použít jako zdroj tlaku, či teda tahu. Má to háček, samozřejmě, že na rozdíl od slunečního záření, tahle to kosmické plazma není zdaleka tak stabilní, navíc ten tlak je velmi malý, ale v podstatě vy můžete vytvořit v principu minimálně, něco jako malinkatou magnetosféru. Jo, těch způsobů je několik, nevím, jestli se to týkalo úplně přesně toho typu, který byl v tom videu, který jsem dnes jako před přednáškou vidět celý. Ale vy vlastně vytvoříte něco jako malou magnetosféru, ať už buď přímo nějakým závitem cívky, nebo tím, že tam vstříknete trochu plazmatu, jo, a tím vlastně to pole zvětšíte. A tím vlastně ty jonty z toho slunečního větru mají o co opřít.
Jo, v podstatě, že oni obtékají to, tu magnetosféru, a samozřejmě tím, že když měníte trajektorii toho těch jontů, no tak prostě samozřejmě akce a reakce prostě dostáváte od nich nějakou hybnost. Čili tohle je v zásadě jako možné, potíž je v tom, že prostě k tomu, aby to dávalo nějaké rozumné tahy, tak se bavíme prostě o nějakých strašlivých jako konstrukcích, které mají desítky kilometrů. Jo. I pro velmi malé družice by to pořád prostě byly jako velmi velké konstrukce, byť jako velmi jako třeba titěrné. Mimochodem, ještě se zajímá, tomu se týká, k tomu se vážou ještě jeden typ plachetnic, které se teďka jako zatím testují v podobě jako úplně naprosto rudimentální, a to jsou elektrostatické plachetnice. Jo, vezmete spoustu řádků, nabijete je, když je nabijete kladně, tak kladné jonty vám to bude odpuzovat, navíc se tím napětím budou vlastně ty drátky odpuzovat sami od sebe navzájem a vlastně mělo by být možné zase vytvořit takovou lehonkou drátkovou konstrukci, která vytváří dost silné elektrostatické pole, aby vlastně teda tím odpuzováním těch jontů toho slunečního větru dostávala tah. Jo? Takže nevím, jestli je teďka teda, bohužel, jak tady nemám jako tu zpětnou vazbu, nevím, jestli, já tam nemám tady před sebou ten stream, jestli je tohleto odpověď na tu otázku. Jestli ještě nepřišla nějaká další. Tak máme tady další dvě otázky, tak já začnu teda to, co přišla dříve. Jak jsou na tom jontové motory pro pilotované lety? Bude možné je někdy používat? No, to je přesně, tam je přesně ten problém, o kterém jsem mluvil na začátku. No. To je přesně ten problém toho nutného příkonu. Jo. Když si tak, tady to bude někdy vidět zase. Když si vezmeme, mluvil jsem o tom, že meziplanetární sondy třeba, kde ty přeletové časy jsou měsíce, roky, tak vlastně vám stačí nazbírat, řekněme, jednotky kilometrů za sekundu. To znamená, a trvá vám to stovky dní. Jo? Čili, jo, když to přepočtete to je nějaký 100 000 milionů, 10 milionů sekund, jo? Takže řekněme 1/10 000 metr sekunda na mínus druhou za sekundu. Jo? Čili to je v podstatě asi 10^-5 G, prostě něco jako, jo, třeba jednotky, desítky metrů za sekundu denně. No jo, ale u kosmických lodí s lidmi většinou se snažíme ty přeletové doby zkrátit. Navíc, že pro některé mise by to bylo úplně nepoužitelné, protože takhle malé zrychlení, protože třeba odlet z nízké vyšší dráhy Země třeba k měsíci by neměl trvat příliš dlouho, právě aby se ty astronauti nezdržovali příliš dlouho v blízkosti radiačních pásů Země. A zase u těch dlouhých přeletových dráh zase vlastně tam je cílem je zkrátit ten čas. Takže to znamená, že no a teďka se bavíme o tom, že teda chcem urychlit loď, která má, já nevím, kdyby řekl, jenom 10 tun. Jo? No tak to znamená, že se dostáváme do tahů, kdyby nám to stačilo podobně jako u těch meziplanetárních sond, jo? To dostáváme někam tím jednotkám newtonů. To je právě ta kategorie, která teďka třeba bude vlastně dorovnávat pomaloučku tu gateway. Vlastně v tomhle ohledu tohle bude třeba použití, a protože gateway je samozřejmě pilotovaná kosmická stanice, takže ano, v tomhle pohledu vlastně ty jontový motory teďka vlastně použitý budou. No? Ale třeba použít je jako nějaké hlavní motory nějakých kosmických lodí, prostě vyžadovalo jako významně vyšší tahy, no a pak se dostáváme prostě chtě nechtě
někam k těm megawattům. Jo? A to je prostě problém, protože solární panely by vycházely strašlivě veliké, jaderné reaktory jsou těžké, no a vlastně žádný jako jiný zdroj dostatečně výkonný vlastně jako v kosmickém prostředí jako nemáme. Jo. Proto je vlastně ten důvod, proč se vlastně třeba pilotovaného letu na Mars uvažovalo o jaderných motorech. Jo, a proč se vlastně znovu jako čas od času vrací do hry? Vlastně proto, že tam je ten jaderný reaktor, který ale teda, že on neplýtvá tou energií tím, že by teda převáděl to teplo na elektřinu a tu elektřinu teda na ten pohyb těch jontů, což jako samozřejmě tyhle koncepty jako jsou, jako, jo, to má spoustu výhod právě zase z hlediska toho specifického impulzu, ale zatím pořád prostě přímá přeměna jaderné termální motory vychází líp, no, ale zase to má ze spoustu jiných nevýhodností, protože to je jaderný motor. Jo, takže pro pilotované lety, jasně, pro dorovnávání poloh stanic a podobně, klidně, jako pohony pro pilotované lidi je těžko, možná, dejme tomu, zase právě jako nějaké třeba orientační motorky, jo, pro nějakou orientaci lodě během letu, možná, jo, ale hlavní problém jontových motorů pro pilotované lety je, ne v tom, že by se nedali udělat tak dostatečně silné jontové motory, to jako je taky problém, ale řešitelný, snadněji, než je uživit. Jo? Než mít dostatečně výkonný a zároveň dostatečně lehký energetický zdroj. Tak, druhá otázka, jestli můžu? Tak jenom k té otázce, co přišla ještě před přednáškou, tak tady mám vyřídit, že kolega děkuje za odpověď, že ho to uspokojilo. Rád se stalo. A další otázka, mezi tím přišla teda ještě další, ale ta druhá v pořadí. Jak vidíte budoucnost elektrických pohonů? Ty elektrické pohony, tohle tady vlastně už bych mohl, teď už vlastně tady ten druhou stranu tohle obrázku, tady to čárkovanou oblast u těch elektrostatických pohonů, už bych vlastně pomalu mohl předělat čárkované na plnou, protože přesně ty motorky tohodle, když jsem ten obrázek dělal poprvně, tak přesně byly jako ty motory otahu jednotek newtonů, nebo naopak s příkonem v desítkách wattů, elektrostatické teda, tak byly ve vývoji. Samozřejmě dál se vyvíjí i ty ostatní typy elektrických pohonů, takže v podstatě, co jako vidím teďka jako vývoj, tak to je samozřejmě právě vývoj do těch vyšších tahů, kam až to prostě v danou chvíli energetické zdroje umožní. Jo, prostě v tuhle chvíli výkony, respektive tahy, jo, na tom horním konci u elektrických pohonů jsou bržděné dostupností těch energetických zdrojů. Jo, tam dostatečně výkonných. To je prostě základní problém. Jakmile prostě budou dostatečně lehké a zároveň dostatečným výkonem, tak se začnou ještě zase okamžitě zvětšovat i jontové motory, nebo jontové, plazmové, jo, elektrotermální, to je jako všechny. V tuhle chvíli je prostě mes někde u těch jednotek newtonů, prostě jako teďka bude na té gateway. Naopak současně s tím, tam je vidět už jako trend, kdy ty jontové motory, nebo nejenom jontové, právě všechny tady všechny typy fyzikálních pohonů, všechny typy pohonů s vysokým specifickým impulzem, což je taková ta obecná kategorie, tak ty se dostávají právě naopak i do těch malých tahů, malých rozměrů, malých hmotností, čili vlastně se ty... což vlastně dramaticky zlepšuje manévrovací možnosti malých družic. Jo, a tím se bavíme už teďka o družicích, které mají prostě 100 kilo, ale už se dostáváme přesně, jak jsem ukazoval, třeba ten relativně čerstvý balíček, to je taková poměrně novinka,
taky jako nenabízí dlouho, pro, třeba pro ty menší CubeSaty. Ono ve skutečnosti totiž už, třeba když se budeme bavit u družicích třeba v kategorii okolo 50 kg, tak v posledních letech už jako významný zlomek, jako nějaký desítky procent z nich, mají na palubě nějaký elektrický pohony. Jo? Konec konců, jako dobře, Starlinky mají okolo 200 kilo, ale každý z nich, prostě každá z těch jako vlastně teď už vlastně stovek družic, má na palubě jednotlivý motor. Jo? A ty, ale říkám, teď se vlastně budou teda, teď se dá naprosto čekat, že tyhle ty pohony budou, začnou být dostupné i pro ty nejmenší družice. Jo, jako ukázal jsem nějaké, jako, nějaké věci, které byly třeba zkoušeny na nějakých testovacích CubeSatech, ale prostě to je jenom jako otázka poměrně krátké doby, než se podle mě začnou používat poměrně běžně. Oni mají ty některé typy, zdaleka ne všechny teda, jo, některé typy z těch elektrických pohonů se právě dají poměrně dobře zmenšovat. Jo, třeba ty halské motory se zmenšují hůř, zase naopak třeba ty elektrospreje se naopak blbě zvětšují. Tak některé z nich se právě dají dobře zmenšovat a navíc přesně některé z nich umožňují takové, přesně takové ty jako hezké věci, jakože nepotřebujete rozvod paliva, což je třeba pro CubeSat je problém, protože prostě, když máte tekutinu na CubeSatu, no tak okamžitě vás na spoustu misí vůbec nepustí, jako ten podřídružený náklad. Takže tady ty fyzikální pohony taky jako budou mít jako čím dál větší místo. Jo? Takže myslím si, že teď jako není, teď asi nečekám žádný jako velký vývoj v nějakých rekordech ve specifických impulzech. Spíš čekám postupně jako jako rozrůstání té rodiny i na straně těch velkých, větších a menších tahů a tím pádem teda použití pro větší a menší družice. Tak, další otázka. Pokud vím, to magnetické pole se pro deorbitaci už zkoušelo. Je to podle vás správná cesta, anebo by bylo lepší použít sluneční plachtu pro ten týž účel? To je zajímavá otázka. On to ten na hmotnost by to možná vyšlo i dost podobně. Ten tether má jednu výhodu, přece jenom se rozbaluje líp. Já tady ještě jednou zapnu tu prezentaci, protože tam zrovna mám, jedno takové použití, tady mám to srovnání z masovárních plachetnic a těch delta V za den, ale tak, to se zajímá, ale já jsem chtěl ukázat jednu věc, zrovna taková pěkná konkurence toho, té deorbitace, tak, kde pak ho mám, jo, tady, tak, tohle je použití, ještě taková jako třetí verze třeba. Jo? Solární plachetnice je dobrá ve chvíli, kdy jste zhruba nad 1000 kilometrů vejšky. Jo? Podle záleží teď na stavu atmosféry, takový jako pod 600 kilometrů, ten funguje v podstatě skoro nikdy, nad 1000 kilometrů většinou, v tom smyslu, že tlak slunečního záření je v téhle výšce už větší, než ten odpor z té plachty. Jo, samozřejmě teďka záleží na tom, jak to máte postavené, prostě odkud je sluneční světlo, odkud, kterým směrem letíte, zhruba tak. Ale ve skutečnosti většina družic lítá níž. Jo? Čili v té chvíli ten tether je na tohle lepší. Ale můžete použít technologii solárních plachet, v tom smyslu, že teda se schopni rozbalit prostě z malého balíčku obrovskou plochu a použít vlastně jako aerodynamickou brzdu. Jo? Čili tohle je koncept, který myslím, že snad i na ničem letěl. Ale zase tak jako třeba ty Japonci, ten experiment Kite vlastně byl takový jako demonstrátor použitelnosti nějakého deorbitačního balíčku založeného na elektromagnetickém tetru. Tak tohle by byl takový deorbitační balíček, malinký prostě, jo, taky jako krabice od bot, 2 kila, který by rozbalil prostě asi 5x5 metrů
plachtu, nebudu říkat solární plachtu, prostě plachtu, která by prostě v družici do nějaký tři čtvrtě tuny dokázala bez problémů v rozumném čase, myslím, že to bylo počítané pro geosynchronní dráhy, tak by dokázal prostě stáhnout docela svížně prostě v řádu nějakých jako maximálně jednotek let nebo rychleji z oběžní dráhy dolů. Jo, takže pro družice na velmi vysokých oběžných dráhách by jako solární plachta mohla fungovat. Je pravda, že je to pořád o něco vyzkoušenější než elektromagnetický tetr. Jako těch plachet letělo rozhodně jako úspěšně, letělo víc. Ale pro většinu družic solární plachta fakt bude fungovat primárně z hlediska orbitace jako aerodynamická brzda. Tak. Tak a zatím tu máme teda ještě jednu otázku. Dalo by se v budoucnosti s fúzní energií startovat z povrchu těles? No, až bude, tak asi ano. Takhle. Vzhledem k tomu, že zatím jako jadernou fúzi s kladným výtěžkem jako ještě nikdo nepředvedl, jako víte, ta situace se objektivně jako lepší, jo, jako je, zřejmě minimálně jako půlka z nás má šanci se toho ještě dožít, bych tak jako soukromně typoval, takže jako není to žádné sci-fi, prostě to je proces, který prostě jako je potřeba jenom teda, jo, zvládnout technicky, no fyzikálně ve skutečnosti taky. Ale těch konceptů motorů poháněných jadernou fúzí je taky spousta, ale vlastně ty nejjednodušší jsou to vlastně zase fúzně termální motory, jo, které jako pokud, jakmile bude zvládnutá jaderná fúze v nějakém jako stacionárním zařízení, tak má smysl začít, tak se asi předpokládám, jako začne dělat i na zařízení, které by bylo použitelné v kosmickém prostoru. A podobně jako prostě první verze jaderných motorů s nějakým jaderným reaktorem, s jaderným zdrojem použitelných pro pohon, byly prostě jaderně termální motory, tak asi jako podobný vývoj bych očekával u těch fúzních motorů, že prostě to bude něco, co, kde ta fúze prostě bude zahřívat pohonnou látku. Jo, a prostě ta výhoda bude hlavně v tom, že prostě ten ohřev je možné dělat z jednoho množství té pohonné směsi, deuterium, tritium, prostě velmi dlouho, nebo s malou spotřebou. Jo, takže to si... A proč to říkám? Protože tam byla otázka na ten start z povrchu těles, na to je potřeba vysoký tah. Pokud se bavíme o planetách, u planetek je to prostě jedno, tam ze spousty planetek by šlo startovat rovnou sondovým motorem, to je jako i teď. Jo. Ale pokud se bavíme o něčem, kde už jsou prostě nějaké jako trochu větší zlomky G, nebo nejbože násobky, tak jsme vlastně omezení prakticky na chemické pohony. Nicméně zrovna jaderně termální motory jsou v podstatě z těch fyzikálních pohonů vlastně jediné, pokud teda nepočítám nějaký jako extrémně neefektivní plynový trysky, jsou vlastně z těch motorů s vysokým specifickým impulzem jediné, které bych řekl, jako se sami v jednom G unesou. Jo, kde prostě skutečně ten tah k hmotnosti může být výrazně větší než jedna. Nevím, jako teď je samozřejmě těžký jako predikovat jako parametry něčeho, co ještě neexistuje, ale dovedu si představit, že tam bude možné dosáhnout prostě dostatečného tahu minimálně u těch nějakých fúzně termálních motorů. To je takový jako, ale to je takový soukromý typ, jako nedělám jadernou fúzi, takže těžko říct, jak jako dopadne jaderná fúze na to, její aplikace v podobě motoru. Tak, ještě nějaká otázka? Tak, zatím ne. Dáme možná tak ještě 20 sekund, jestli nepřijde ještě nějaká poslední otázka a v případě, že ne, tak je 19:25, takže myslím, že bychom
to mohli pomalu ukončit. Takže poslední možnost. Ještě můžu pustit nějaký videa, ale myslím si, že to už máme hodně dlouho. Já možná tady můžu pustit aspoň. Jo, tak možná nakonec můžeme pustit nějaký video. Tak, tady nějaké jedno video. Tak, tady máme zrovna, tohle je zrovna ten pohon Wassimr, ten s tou specifickým impulzem, který se dá měnit svou magnetickou tryskou, právě běžící teďka v laboratoři na záběr z laboratoře, kde to běží teďka na plný výkon. Jo? Tak prostě ty jontové motory tam vlastně jsou jako taková v zásadě tichá záležitost, tam větší randál dělají pumpy a podobně, takže tady ani není potřeba pouštět zvuk. Tak, to je takový 10-sekundový běh. Myslím, že tady máme někde. Tohle myslím byl, a tady si ještě myslím jeden. Ne, tohle myslím byl. Tak, tady myslím, že bych mohl pustit. A teďka jsem někde tady zaseknul, zasekl VLC asi. Tak. A, tady. Tady ještě budu pustit třeba halovský motor, jo, zážeh toho halovského trastru. Tady teďka on jako teď ten obraz se změní, to se jenom změnilo nastavení kamery. Jo. Tady krásně vidíte vlastně ten neutralizátor, ten hlavní výbojový kanál a tady vlastně je ten, vlastně ten svazek těch jontů. Ty jonty samé o sobě nesvítí, vlastně svítí ten zbytek těch neutrálních atomů, které z toho motoru vylétají a jsou excitovány vlastně neutrální atomů, ale i některý ale jontů. Ty, které jsou excitovány, a vlastně pak teda jako emitují světlo, ale ve skutečnosti ty jonty samozřejmě pokračují teda i mnohem dál od toho motoru. Jako. Tak. Tak. Jestli přišla ještě nějaká otázka? Jo, asi teda, tak, takže asi ne. Otázka nepřišla, takže já si myslím, že můžeme pomalu skončit. Je tady mnoho reakcí, které ti děkuji za krásnou přednášku, k čemuž se já tady jsem připojuji. Jsem rád, že jsi já se k tomu připojuji, taky ti děkuji za krásnou přednášku a těším se tady případně někdy na příště. Třeba. Rád. Tak a já ještě tady zopakuji nakonec, že tady další stream bude v úterý, kdy bude mluvit Ludmila Hamplová o dezinformacích v době pandemie COVID-19. Tímto bych se s vámi rozloučil a těším se tady případně v úterý na viděnou. Na viděnou někdy zase. Díky.